Dobrý den ve spolek, zdravíme vás ze svého místa. Já se jmenuji Kateřina Kaňoková. Jana Klamflová, kolegyně Jana Klamflová. My jsme spoluzakladatelky, jednatelky firmy Gender Consulting. Je to unikátní firma, protože jsme před 3 lety, kdy jsme ji založili, tak je to první komerční firma, která se zabývá genderem, rovnými příležitostmi, diverzitou, politikou work-life balance a soft skills. Byli jsme první, které nikoliv jako neziskovko, jako komerční firmu toto založili. Firma Gender Consulting, pokud bych ji měla představit více, trošičku, tak už jsem se s tím naučila. Za ty 3 roky, kdy jsme firmu založili, jsme prošli obrovským kusem cesty a troufám si tvrdit, že ve svém oboru jsme erudovanou společností. Teď chvilku představím, kde všude se angažujeme, co všechno děláme a tak dále, abyste nasáli trošku atmosféru a věděli, kdo vám tady přednáší. My jsme společnost akreditovaná u ministerstva vnitra, jsme důstojným partnerem pro veřejnou správu, protože jsme mimo jiné odborným garantem a partnerem soutěže ministerstva vnitra, která se jmenuje Úřad roku půl na půl respekt k rovným příležitostem. Máme akreditované programy vzdělávací na gender rovné příležitosti, podporu diverzity neboli různorodosti, na age management, což je řízení s ohledem na schopnosti a věk zaměstnanců. Age management je nástroj pro věkovou diverzitu. Jsme členem několika expertních skupin, mimo jiné jsme členky, nebo Gender Consulting je členem expertní skupiny při úřadu vlády v rámci institucionalizace rovných příležitostí. Konkrétně se to jmenuje metodika genderového auditu, o kterém taky tady budeme hovořit. A mimo jiné jsme 3. rokem odborným garantem a partnerem Equal Pay Day, velké akce Den rovnosti platů, která se shodou okolností příští týden, pátek, sobotu koná a děláme spoustu různých aktivit. Pravidelně se účastníme pracovních veletrhů, kde děláme poradenství pro skupiny ohrožené na trhu práce, protože Gender Consulting je firma, která vznikla prioritně se zaměřením na podporu skupin ohrožených na trhu práce, protože trh práce je nerovný. A je zde několik skupin, které na tom trhu práce jsou ohroženy. Ženy ve všech věkových kategoriích, osoby 50+, osoby se zdravotním postižením, absolventi vysokých škol a tak dále. Jsme důstojným partnerem pro média, všechna možná média, Českou televizi, ČT24, Novu a tak dále, i pro tisk seriózní, odborný. A takže se zabýváme teda podporou osob ohrožených na trhu práce a zabýváme se poradenstvím a osvětou pro firmy a veřejnou správu, protože se domníváme, že rovné příležitosti, gender a podpora diverzity jsou novodobé trendy HR a personalistiky a že Česká republika bohužel sráží procenta průměr Evropské unie, protože v České republice ten trh práce je nerovný dost, ať se týká platové nerovnosti mezi muži a ženami, která v současné době je 21% v České republice a jsme na chvostu Evropské unie. Ať se týká flexibilních forem práce, Česká republika opět je na konci, kdy flexibilní formy práce našimi zaměstnavateli nejsou příliš často dávány lidem, kteří mají zájem o práci. Takže tím, čím se zabýváme, podporou toho HR, ukazováním, že lidi jsou ten největší potenciál. A samozřejmě děláme různé poradenství a konzultace pro Evropskou unii a firmy a veřejnou správu. Pokud mě chceš doplnit, nebo můžu přijít dál. Řádku, můžeš dát. Ano. Pardon, já vždycky klikám levou šipkou, omlouvám se. Tak já vás taky zdravím, ještě jednou, mé jméno je Jana Klamflová, já jsem se tu trošku usmívala, protože my když jsme si na začátku říkali, jak tu přednášku pojmeme, tak vzhledem k tomu, že obě dvě působíme jako profesionální lektorky komunikačních dovedností, tak Kateřina říkala, obávám se, že to bude tak, že já udělám jeden nádech nebo ty a ta druhá už nebude mít žádnou šanci, tak máme to rozděleno tak, že vždycky to bude slide a slide a samozřejmě pak se už velmi těším na tu živou diskuzi, která věřím po té přednášce, která myslím, že má být zejména hodně inspirační, motivační a zejména tím, jak vy jste tady studenti, studentky z velké míry, tak i ukázat, jak se uchytit na tom trhu práce, možná i jinak, než teď vůbec si myslíte, tak ukázat ten náš vlastní příběh, jednak profesní, jednak podnikatelský a jednak vás tady trochu vtáhnu do té tématiky gender diverzita. A jenom když se zeptám, Kateřina to tu hodně použila, gender consulting, ví někdo z vás, co gender, diverzita, tyto pojmy znamenají? Nebo na vás mluvíme hodně španělskou vesnicí?
Je tu někdo, kdo studuje HR, andragogiku, personalistiku? Aha, nemusíte se stydět, že nevíte. Tak v průběhu přednášky se dozvíte, ano. Diverzita, různorodost. Diverzita v HR znamená, že nepřijímáme jednu věkovou skupinu, nepřijímáme lidi jednorodé z hlediska pohlaví, z hlediska vzdělání a tak dále. Tak to jsou ty nové trendy diverzity. A gender obecně, taková ta zúžená forma je, že muži, ženy, a ono to úplně není jen tak, není to žádný třídní novodobý boj, ale je to opravdu o tom odhalit ve společnosti stereotypy, které existují, a možná se bavit také o tom, kdy vznikly, jestli jsou platné a jestli nám prospívají nebo spíš škodí. A z hlediska trhu práce, tak jak řekla Kateřina, se ukazuje, že vlastně škodí. Vzhledem k tomu, že samozřejmě více postiženy jsou ženy, možná ne tak vy, které tu sedíte ještě na startu svých kariér, ale i tam už je prostě prokázáno, bohužel, že žena v podstatě už je ohrožena tím, že se o ní předpokládá, že bude co? Dámy? Přesně tak. Že bude matka, což v České republice znamená? Nevýhodu. A nevýhodu proč? Pro zaměstnavatele. Přesně. Protože odejde z trhu práce na poměrně dlouhou dobu v České republice. Tříletá rodičovská dovolená je ten nejběžnější standard a k tomu se asi ještě dostaneme. A protože to není fér a protože se ukazuje, že to prostě ani pro zaměstnavatele není výhodné, tak proto v podstatě jsou tu otázky genderu nastoleny, genderu do personalistiky, genderu do celé společnosti, diverzity, age managementu, to znamená se otázka věkových kategorií. Dneska, kdy se považují zaměstnanci za staré, co myslíte? Mluví se o té kategorii 50+, ale dneska už i personalisti otevřeně říkají, že je to 45, možná na některé top pozice 40 dokonce. Takže když si uvědomíte, že v 25 vyjdete z vysoké školy a u 40 už je na vás pohlíženo jako na ty neperspektivní, tak to zrovna asi není něco, co bychom chtěli tady udržovat. Ale vrátím se tedy zpátky, tak jenom jsem lehce nastolila ty otázky genderu diverzity, o kterých se budeme bavit více. Nicméně, když jsem říkala, že se budeme bavit trošku o tom našem příběhu a možná budu chtít, aby to bylo i pro vás třeba inspirací, jak se zorientovat na vysoké škole, tak to heslo nikdy není pozdě. Konkrétně pro nás znamená, mluvím teď za obě, že naše kariéry po středních školách se odvíjely svým vlastním životem a vysokoškolská studia nás natrefila až v mém případě lehce před 30. U Kateřiny, vzhledem k tomu, že vypadá, jak vypadá skvěle, tak to bylo ještě níže než před tou 30. samozřejmě. A každá z nás jsme šli bakalářskou cestou, Kateřina přes komunikaci, média a já přes cestou veřejné správy s tím, že jsem měla vizi, že moje další kariéra bude právnická. Nicméně bakalářská studia nás obě shodně zavedla na téma genderu, personalistiky a tak dále a přes bakalářskou práci jsme obě nezávisle na sobě, protože v té době jsme se ještě neznali, nastoupili na Karlovu univerzitu na magisterské studium přímo na genderová studia. Genderová studia jako taková se v podstatě dneska studují v magisterském programu jenom na Karlově univerzitě a je to poměrně novodobý obor a tam jsme se potkali už v podstatě jako ženy v určitém věku s určitými pracovními zkušenostmi, s určitou představou o tom, co dál a už i s tím omezením na trhu práce, to znamená, tak jak jsem se vás ptala, co to omezení pro ženy znamená, tak samozřejmě už jsme měli každá to jedno dítě takhle jako za ruku. A v tom prvním, druhém semestru jsme se moc jako nereflektovali, nějak jako věděli jsme o sobě, ale třetí, čtvrtý semestr, myslím, byl pro nás zlomový, kdy jsme najednou jako zjistili, že dobré je na té vysoké škole uzavírat strategická partnerství a přátelství, protože opravdu velmi ulehčují studium, které musím říct, že tedy Karlova univerzita v rámci genderu nastolila hodně tvrdě. Ten odpad, lidově řečeno, byl velmi vysoký a to studium bylo extrémně náročné. Takže se ukázalo, jako najít si skvělého parťáka, parťačku, který má tak na branku, rozumí oboru, má zájem o obor, chce a umí, tak se ukázalo jako velmi skvělé a my jsme se
propojili a v rámci studií už vznikl nápad na to založit firmu, protože jsme najednou zjistili, což možná bude i téma někdy pro vás, doufám, že ne, ale nikdy člověk neví, že vyjdeme ze studií a gender jako takový je tak nové téma, že ho tu dělá pár neziskovek. Možná v jednotkách čísel pár osvícených zaměstnavatelů šáhne po absolventech, absolventkách jako pro těch osvícených HRistech, ale to je asi tak všechno. To znamená, když jsme chtěli zůstat v oboru, tak se ukázala buď cesta jít cestou neziskovou, a nebo udělat úplně nějaký svůj vlastní produkt, který tu v podstatě do té doby nebyl. Tak to, jak Kateřina říkala, my jsme opravdu založili vlastně první SROčko, Gender Consulting, už i v názvu jsme se nebáli otevřít karty a řekli jsme si, že prostě půjdeme odborně, půjdeme akčně, půjdeme jinak a zůstaneme v oboru a zkusíme to, byť nám všichni říkali, že je to totálně šílený nápad a že to absolutně nemá žádnou šanci na českém trhu. Tak to je inspirace, jak zaprvé nikdy není pozdě, to znamená změna kariéry, to, což s personalistikou taky souvisí, to je prostě něco, s čím se všichni, jak tu sedíme, musíme vyrovnat. Předpoklad, že vyjdu ze školy a to, co jsem vystudoval, budu dělat celý život, ten už prostě neplatí. To znamená něco jako sebevzdělávání neustále a neustálá připravenost riskovat, měnit se a hledat nové příležitosti, to je aktuální. My tedy jsme tu firmu založili, bylo nám tedy 30+, a hledat společné výhody, to znamená hledat společné výhody i v rámci těch vysokoškolských studií a možná hledat i společné partnery, jak pro práci, tak pro podnikání, velmi doporučuji, protože co se ukazuje zase na trhu práce, že Češi a zejména Češky umí špatně něco, čemu se říká networking. To znamená síťovat, kontaktovat, pamatovat na sebe, doporučovat se navzájem, vědět o sobě a tak dále. Myslet originálně, tak to byla ta cesta toho, proč jsme vůbec založili Gender Consulting. My jsme si prostě věřili, že to umíme uchopit tak, že to bude odborné, tak jak to tu nabízí řada neziskovek, ale že to bude něco, čemu my říkáme biznisové, to znamená, bude to mít ten přesah do reálného života. Budeme umět firmám veřejné správě říct, proč gender, proč diverzita, proč se tím zabývat, proč speciálně pracovat s lidmi a jaký to má hlavně pro ně smysl a jak asi myslíte, že přemýšlí zaměstnavatel, co ho nejvíc zajímá. Jaký smysl? Ekonomický. A že to prostě pro něj má ekonomický smysl a o tom se taky dneska budeme bavit. Jak vlastně ty nové trendy HR a jak vlastně HR už by dneska se měl stát partnerem vedení top managementu každé firmy. Tak, jak jsme nazvali vůbec tu přednášku, že úspěšná firma rovná se prostě... Co myslíte? Co charakterizuje úspěšnou firmu? Co tu úspěšnou firmu tvoří a dělá? Nebo kdo? A kdo ten zisk vytváří? Zisk? A kdo ten zisk vytváří? Jo? Takže ty lidé. Jo. Ti lidé, ti zaměstnanci... A trošku panují takové jako mýty, že když už vás někdo někam přijme, musíte být rádi vůbec za to místo a od do to tam nějak jako spláchneme a takhle to opravdu nefunguje. A vytvářet vlastní know-how, tak to byla cesta gender consultingu, tím, jak vlastně jsme šli cestou nových produktů, nového tématu úplně. V podstatě my dneska vlastně trasujeme tu cestu, vůbec děláme i osvětu. My nepůsobíme na klasickém komerčním trhu, kde všichni ví, ale my v podstatě působíme osvětově a vytváříme jednak příležitosti, jednak produkty pro zaměstnavatele a pro další vlastně příležitosti, které se týkají například dotací z Evropské unie a tak dále. A všechno vlastně je v nás a o nás a přes nás. Takže i tady jenom chci říct, že když vystudujete, tak samozřejmě není to o tom, že objevujete Ameriku, ale vždycky je důležité něco, k čemu zase se ještě dostaneme v přednášce, ten osobní branding. To znamená prohnat ty znalosti a vědomosti přes sebe a přidat tam tu špetku té své originality, toho svého know-how, toho svého přístupu. Tak a teďko tady předám, vydechla jsem a předám slovo Kateřině.
My říkáme, že každá musíme vydržet dlouho pod vodou, bez nádechu, protože hrozně dlouho mluvíme. Jana výborně řekla všechno. Vždycky si říkám, když tak se doplníme a nemám co bych. Ale Jana skromně ještě neřekla jednu věc, kterou oceníme my jako, nebo ocení hodně ženy, matky, že my jsme na vysoké škole, v tom magisterském studiu, každá měli jedno dítě a zároveň jsme v tom magisterském studiu počali druhé dítě, odrodili, odkojili a jediné ze třídy, nebo byli jsme tři z celého ročníku, kdo v řádném termínu dokončil genderová studia, i přesto, že jsme kojili v uvozovkách třítýdenní děti u toalet ve fakultě humanitních studií, i přesto všechno, čili když teď vidíme mladé lidi, kteří řeknou, já jsem přerušil a mi se nechtělo a toho bylo hodně, tak si člověk vždycky řekne, když porodíte dítě a přesto všechno dostudujete a zvládnete to, a byli jsme vlastně jediné dvě matky malých dětí, tam už teda čtyři děti, pátý je gender consulting, tak pak zjistíte, že zvládnete všechno. Máte prostě obrovskou v sobě sílu a zjistíte, že prostě všechno nějak jde a je to hodně o té vůli, o tom vnitřním hnacím motoru, o té osobní motivaci, a to byla naše obrovská osobní motivace, sladit práci a rodinu, protože sladění práce a rodiny je to, co řeší nejvíce ženy, matky, které se mají vrátit na trh práce díky tomu, že trh práce je nevstřícný. Čili to podnikání je jedna z variant a to je důvod, proč v loňském roce přibylo v České republice 10 000 žen podnikatelek oproti 700 mužům podnikatelů, protože těch 10 000 žen podnikatelek se chce nějak zaměstnat samo, aby mohli ladit rodinu a práci. Takže to je jenom tak, že jsem na to doteď hrozně hrdá. Ano, ano. A když já ti teda doplním, já jsem to nechtěla otevírat, tohle další téma, aby jsme se to neprofilovali jenom jako ty úžasné matky, které ještě všechno zvládly, ale opravdu je to o té vůli, o té vytrvalosti a v podstatě překážky neexistují. To je ta druhá půlka té přednášky, kde ty překážky jsou opravdu ve vašich hlavách a dál to neexistuje. A jenom jak to tady Kateřina nastínila, jsem se vrátila do té atmosféry, když jsem si tedy jenom vzpomněla, jak ten týden před porodem jsem ještě seděla na té přednášce. A týden po porodu zas pomalu. A když se mě všichni ptali, kdy přerušíš a kdy nastoupíš, tak jsem říkala, ne, tak já za týden odrodím. Teď jsem to ještě stihla, dotáhla jsem semestr a pak se zase vrátím okamžitě. A to i Katka říká, že to se jí teda velmi líbilo a říkala, že když zvládnu tohle, že do podnikání už se mnou jde taky. Tak, výborně. Tak a potom střet s realitou. Člověk má nějaké ambice, už něco dokázal, Jana má velké obrovské zkušenosti, než jsme založili gender consulting ve veřejné správě v oblasti justice. Já jsem pracovala ve firmách a nadnárodních korporacích až na těch nejvyšších možných pozicích, kde mimo jiné jsem měla taky rozdílný plat než kolega na srovnatelné funkci. Čili jsme se jako pucle propojili, kdy já z komerčního nadnárodního světa a Jana z veřejné správy a justice jsme založili podnikání gender consulting. Tak a teď střed s realitou. My samozřejmě jsme přišli na ten trh práce, tady jsme odbornice, erudované, máme nejvyšší možné odborné vzdělání v oblasti genderu. Víme prostě všechno možné a tady jsme. A teď jsme na trhu práce a střed s realitou. Najednou zjistíte, že takzvaně kdokoliv dělá cokoliv. Najednou zjistíte, že takzvaných genderistů a genderistek je jako máku a i těch, kteří si třeba přečetli jednu příručku 10 let starou, tak se tak kolikrát prezentují. Čili to byla obrovská mravenčí práce pro nás uvědomit si, že my musíme pracovat ještě tisíckrát víc, abychom ukázali nejenom, že my víme, my umíme, my máme nejvyšší možné odborné vzdělání, ale přidat to něco navíc, to kouzlo, to něco navíc. A to vždycky říkáme, když absolventi, ať už absolventi, kdokoliv říká, no já nemůžu tohle začít, já nemůžu tam a podnikat výživová poradkyně a tamhle HR-u, všude je milion HR-istů, milion fitness coachů, milion výživových poradkyň, já do toho ani nejdu. Ale zase je to o tom vašem kouzlu, o tom něco navíc, jak já se odliším. To je o té vaší osobní značce, která je, a to je tam mravenčí obrovská práce, kdy ženy podnikatelky, abychom byly svobodné, pracujeme 80-100 hodin týdně ze začátku, abychom nepracovali 40 hodin týdně jako zaměstnané ženy, protože si potřebujete nahonit tu důvěru, klientelu a tu tvrdou práci. To je ten střet potom s tou realitou, kdy my jsme, ale jako vždycky se pružně přizpůsobili situaci, a okamžitě, protože si jako věříme bezmezně sami sobě, si navzájem i každá sama v sebe, a to sebevědomí je alfa omega všeho, protože když sami v sebe nevěříte a sami v sebe nevěříte, tak kdo jiný má ve vás věřit, čili to je alfa omega všeho, tak jsme samozřejmě se rozhodli, že do toho půjdeme. A
Psali jsme články, volali jsme, telefonovali, obráželi firmy, zdarma přednášku jsme zkoušeli, všechno možné, protože jsme věděli, že musíme prostě nějak začít a musíme ukázat, že umíme a že víme. A po 3 letech můžeme říct, že se to povedlo. Ale chci říct, že ta 100% kvalita nestačí. Dneska má každý 100%, 150% nějakou vysokou školu, každý umí minimálně jeden světový jazyk, každý byl někde prostě v zahraničí, každý někde stážoval v rámci prostě škol a tak dále. Konkurence je obrovská, obrovská. A jak řekla Jana, 40+, už jste takzvaně staří, čili my ženy, které máme dítě před 40, tak po 40 už jsme takzvaně staří a nevím, jestli víte, kdy půjdete do důchodu, víte to? Protože já ve 42 letech mám jít do důchodu v 66 letech a 4 měsících a moje dcera Tereska, která je ročník 2011, v 73 letech. Čili pokud by ona ztratila v 50 letech práci a novou nenašla, protože už je stará, tak má moje dcera Tereska ještě 23 let do důchodu. Jo, čili jenom, abyste jako věděli. To je to, co nás na té firmě baví. Že nás baví. Že to je hra, že to je podnikání pro nás samozřejmě obživa, ale jsme i užitečné, prospěšné, že děláme něco, co může pomoci těm ostatním lidem. A těch bariér na tom trhu práce vnějších je miliarda, ale ty vnitřní bariéry, ta naše vnitřní osobní mentální zeď je to, co nás blokuje mnohem více. A ženy třeba a tak dále. Čili jsme měli velké cíle. Tak já myslím, že ty jsi to zase řekla úplně taky samozřejmě skvěle. Já jenom, abych to zase zobecnila, abyste to nebrali, že my se tady promujeme od A do Z, ale věřím, že vždycky. I se tak říká, že nejlépe je učit se nápodobou, nebo ne nápodobou jako copyrightem, ale zkušenostmi. Takže tohle jsou ty naše zkušenosti, které věřím, že vy si zobecníte a stáhnete na sebe. Ten střed s realitou opravdu je o tom, že jakkoliv může být vytvářeno povědomí, že tu ty příležitosti jsou. A my jsme třeba to povědomí měli, nešli jsme úplně bláznivě, ale věděli jsme, že tady Evropská unie investuje stovky milionů, neřkuli možná miliard, právě do tématiky vyrovnávání příležitostí na trhu práce, genderu, diverzity a tak dále. To znamená, to byl ten náš trh, na který my jsme cílili jako objektivně a říkali jsme si, ano, tady v podstatě ta poptávka je a není tu ta odpovídající nabídka, ale teprve, když vlastně se do toho pustíte, vy až vyjdete z těch vysokých škol a začnete s těmi životopisy obcházet, ty zaměstnavatele, tak teprve to je to ono. To je to poznání, jestli jste dostatečně dobří, jestli to, co jste si mysleli, vlastně vůbec jako funguje. To znamená, i když učíme začátky podnikání a business plány a tak dále, tak to je jenom ten odrazový můstek a ten střed s realitou pak je úplně jiný. A jde o to, aby už dopředu byl člověk na to připravený a v podstatě nezlomil se, což vracím zpátky, je to sebevědomí, sebedůvěra, neustále vzdělávání a vlastně nepodlomení se v kolenou, protože my taky vlastně učíme spoustu kurzů v rámci třeba ženy po mateřské, rodičovské, kde to jsou úžasné příběhy, úžasné kariéry, které ty ženy do té mateřské, rodičovské měly. A pak nám přijdou na kurz a to sebevědomí mají na nule. A teď se tam tak nejistě představí a vy teprve po 3 týdnech zjistíte, že to je prostě žena, která byla top manažerka 10 let v Anglii a mluví 5 jazyky, ale teď má pocit, že vlastně ty 3 roky jí tak zničily, že v očích českého zaměstnavatele je úplně neuplatnitelná. Takže to je k tomu střetu s realitou i v obecnější míře. To o té 100% kvalitě to úplně podepisuju a ty velké cíle, je to taky o tom, že něco si myslíte na začátku, ale cílem a smyslem vůbec i života a i fungování, jak vás jako zaměstnanců potenciálních a zaměstnankyň, tak i možných podnikatelů je neustálá flexibilita. A s tím také musíte počítat. Každý den se přizpůsobovat pružně. To je v podstatě dneska otázka přežití a nepřežití, jak na trhu práce, tak v podnikání zejména. Tak, já jsem se rozmluvila a v podstatě jsem zjistila, že teprve teď je na mě řada, tedy dobře, ne, takže jdu dál dalším slajdem. A to poslání, o tom tady Kateřina mluvila, poslání obecně. Když vtáhnu poslání, tak dneska už i každá firma, z hlediska toho, vy když budete HRisti, když budete marketáci, když budete dělat PR, tak to poslání, to je to, co by vás vždycky mělo na začátku zajímat. To znamená, jakou by si měla ta firma klást otázku? Co myslíte? Co vy potřebujete jako HRisti, jako marketáci, jako PRisti vědět o té firmě? Prosím. Firma cíl.
Jaký má cíl, kam směřuje. Ale nejenom ten cíl ekonomický, no, ale vůbec ten cíl, jaký jsou hodnoty té firmy, jak ona se chce vyprofilovat, jaké je to její poslání na tom trhu, například českém, co přináší. Tak to naše poslání, jak říká Kateřina, v podstatě opravdu ten primární krok nebyl ani tak komerční, jako chceme tady úžasně vydělat, ale prostě nás ten gender šíleně bavil. Prostě úplně jsme měli otevřené oči, když jsme se učili o tom, jak společnost funguje na základě stereotypů, a že vlastně najednou máte nějaké základy sociologie a genderu a najednou zjistíte, že dokážete úplně předvídat chování 90% lidí, tak jak jsme všichni pod tíhou toho stereotypu. Že dokážete předpokládat, jak se bude rozhodovat personalista pod tíhou stereotypu, pakliže není osvícený a otevřený. To znamená ve smyslu toho, že bude vědomě, nevědomě, podvědomě diskriminovat právě tu ženu, tak jak jsme to tady popsali, že bude podvědomě diskriminovat osobu 50+ a tak dále a další a jiné věci. Takže to bylo to poslání, bylo změnit, otevřít oči a otevřít oči všem, otevřít trošku ten prostor i v těch firmách a i v rámci jednotlivců. A trasování nových cest, to je právě to vytváření toho nového know-how. To je, ten střet s realitou byl ten, že jsme najednou zjistili, aha, tak náš předpokládaný trh nám přinesl nulu. Tam prostě jsme neměli šanci se vůbec vlastně najednou uplatnit v ten moment toho založení té firmy. Takže jaké budou jiné cesty? To znamená, bylo to promíchání těch našich know-how předešlých, to znamená to zacílení na veřejnou správu, přidání měkkých dovedností, vzdělávání měkkých dovedností. Co jsou měkké dovednosti, personalisti ví? Aha, dělají, že tu nejsou. Dobře, dívám se jinam. Soft skills. Co to je? Aha. A obecně, když vám doporučí vaše studijní, no měli byste se vzdělávat v měkkých dovednostech? Komunikace například, co ještě? Aha. Jak jste na tom s komunikací? Jak jste na tom ze soft skills? Dobře nebo špatně? Dobře. Kdo je dobře, zvedne ruku. Aha, dobře, tak my se tady pak dovolujeme na všem, že bychom tady mohli dělat kurzy komunikace. To by bylo skvělé. Jinak soft skills, to je v podstatě dneska něco, co je ta vaše druhá cesta, kromě té vaší konkrétní specializace, kterou tady získáváte. A to je to, co bude ve finále zajímat ty personalisty a to bude rozhodovat o tom, jestli u toho přijímacího pohovoru uspějete a o tom, jestli máte předpoklady třeba nastartovat svoji dráhu jako samostatný podnikatel, podnikatelka. Tak, to jsou komunikační dovednosti, to jsou prezentační dovednosti, to je ale něco, čemu se říká time management, jo. To je něco, čemu se říkají manažerské dovednosti a tak dále. Ještě by tam byl další balík. Takže my jsme najednou zjistili, že to, že Kateřina měla x leté a taky se samozřejmě nechlubila, to znamená, že byla marketingovou ředitelkou Veli a tak dále, prostě úžasná kariéra za ní, tak měla znalosti z komunikace, školila XY lidí a tak dále. Takže my jsme najednou vytrasovali gender diverzitu jako specializaci, gender diverzitu pro personalisty a měkké dovednosti, kde jsme zjistili, že jednak máme za sebou šaktorské praxe ze svých minulých životů a jednak, že se nám tam extrémně hodí v podstatě ta základní znalost genderu, sociologie, že vlastně najednou umíme ty lidi přečíst, odhadnout, namotivovat, nabudit a vzdělat. Tak to trasování těch nových cest a ta flexibilita, prosazování nových trendů, to je ten gender do firem a gender do veřejné správy a dělat ty věci po svém. A to je hrozně důležité i vzhledem k vám, jako ke studentům. A nekopírovat jenom to, co někde vidíte, ale byť málo, tak tam dát nějaký vyšší level, vyšší upgrade. To dělat věci po svém bylo právě to, že u nás to třeba bylo to propojení jednak speciální odbornost a jednak ten pohled, ten business focus, jo, trošku to zacílení, aby to dávalo smysl. Nějaký speciální styl komunikace, kdy jsme uměli, ale to je základní dovednost, že se musíte pružně přizpůsobit zrovna na toho, s kým mluvíte. Musíte najednou pro něj dýchat, za něj. Až pojete na ten pracovní pohovor, tak musíte dokonale znát tu firmu, kam jdete. Oni si mohou vybírat,
nemůžete nikdy podlehnout dojmu, že zrovna na vás tam někdo čekal. S tím tam musíte jít, že na vás oni čekají, ale s tím, že vy jim tam dáváte tu super přidanou hodnotu, že víte o firmě, víte o sobě, víte, co můžete nabídnout a nestydíte se to hlavně co? Říct a ukázat. A prodat se, silné stránky a tak dále. Já doplním jenom, co mi tak napadlo jinak předobře. Jana opět řekla vše na ten nádech s dovolením. Já se tady jenom přestoupím. Ano, pohovory, věčné téma, ale pak se ptáme lidí, absolventů, kteří se chystají do škol, ženy, do práce, ženy, které se chystají k pohovorům, lidí 50+, jaké máte silné stránky, jak se prodáte, no já nevím, já prý snad jsem silná v komunikaci, já prý snad jsem silná v organizaci, prý snad se srovnám s lidmi a tak dále, ale snad asi, nebo to víte jistě. V tom vyšším levelu se ocitnete v okamžiku, kdy to, co v tom životopise napíšete a dáte si, moje silné stránky a dovednosti jsou takové a takové, že tomu skutečně věříte, že vy věříte, že takový jste. Jo, protože to, že tomu věříte a jste silné v kramflecích, to sebevědomí, potom je vidět v tom pohovoru, v životopise, jaký ten životopis napíšete. Často lidé píšou životopis, tím méně sebevědomí úplně tak, ale a pak se s něma bavíte na pracovních veletrzích, kde stojí tam fronty lidí 50+ a žen a absolventů, kteří nemůžou sehnat práci a s tímhle životopisem obcházím zaměstnavatele už rok a nic a zjistíte, že má jeden typ životopisu na 10 000 různých a jiných typů pracovních míst, kde samozřejmě určitě víte, že životopis je dobře přizpůsobit tam na místo, kde se hlásíte, čili kde je třeba víc komunikace, víc marketingu, tak samozřejmě máte-li praxi v marketingu, v komunikaci vypíchnout to, když se hlásíte na jinou pozici zase a tak dále. A to jsou ale věci, ale chci říct a doplnit jenom Jano, ano, my trasujeme nové cesty, ale na jednu stranu nás těší to, že ta práce tříletá, už historie mravenčí, těžká, tvrdá práce se vyplácí v tom, že se klienti vracejí, že nás znají a že vědí, vy jste nám výborně udělali konferenci, přednášku, my bychom potřebovali to a to. To se taky potom hodí v okamžiku, kdy budete podnikat nebo se budete k nějakému zaměstnavateli, když se osvědčíte a ta vaše osobní značka, ten brand je tak silný, že už jste jako ta Anna Nováková, výborná v tom, schopná, otevřená, pružně se přizpůsobující, flexibilní, kamarádská, tak je vždycky větší šance. Takže i klienti se potom vraceli, jestli neumíme něco takového, jestli bychom mohli udělat pro ně, když už je známe další věc. Čili my jsme vlastně trasovali i na základě popudu těch klientů. A proč teda firma vůbec zaměřená na lidi? Jana už to tady taky řekla, my vlastně hovoříme a slajdy mimo jiné prolínají se vlastně tou naší diskuzí, protože všechno je to o lidech. Lidé jsou ti, kteří vlastně v té firmě tvoří ten zisk, ten obrat a kteří tvoří tu značku té firmy. Je to všechno o lidech. Jsou firmy, kde jsou výborní osvícení manažeři, vedoucí pracovníci, personalisté, kteří znají důkladně všechny svoje zaměstnance a zaměstnankyně a to je značka Ideál. Protože dovedou prostě s něma nějakým způsobem komunikovat, znají jejich potřeby a chtějí vyjít maximálně vstříc. Teď je hodně trendy takzvaně work-life balance politika, neboli politika nejenom pro rodina, ale politika i pro absolventy škol a mladé lidi, kteří třeba ještě nemají rodiny, work-life balance, aby měli čas na pracovní i soukromý život. Zrovna to nedávno bylo na iDnes, kdy dělají obrovskou studii tady na několika desítkách tisících studentů a studentek a absolventů a mladých lidí, kteří řekli, že vlastně si vybírají zaměstnavatele podle toho, jak je zajímají i oni jako lidi. Čili ne firma, která vybírá lidi, ty máš vysokou školu angličtinu, ty máš tohle a tohle, ale vybírají zaměstnavatele, o kterém vědí, že ten zaměstnavatel lidi vybírá i na základě emocí, že ho zajímá ten člověk a chtějí ladit si soukromý život a pracovní, to je trend. A osvícený zaměstnavatel, kterých bohužel v České republice zatím moc není, osvícený zaměstnavatel, který vychází vstříc maximálně té skupině, zaprvé ji výborně a dobře zná, což je značka Ideál a tak to nefunguje, čili máme s Janou ještě spoustu práce před sebou, protože jsme ty Don Quixotky, které bojují kolikrát s větrnými mlýny na veřejné správě i ve firmách, kdy vlastně zaměstnavatel by měl důkladně poznat ty lidi a vyjít jim maximálně vstříc, ať je ten člověk maximálně spokojený, protože pak tam funguje ten ideál vzájemné vstřícnosti, čili jsou ideální třeba flexibilní pracovní, flexibilní formy práce. Nevím, jestli jste slyšeli o flexibilních formách práce. Co to podle vás je? Flexibilní formy práce?
No, dělám i v noci, tak to je spíš jako jiný přístup. Flexibilní forma práce je, že tu práci můžete nějakým způsobem si koordinovat, ideálně samozřejmě zaměstnavatel, takže pokud to daná pracovní pozice umožňuje, tak třeba je pevná základní doba od 9 do 1, ale pružit můžete třeba od 7 do 7. Nebo pokud to daná pracovní pozice uvolňuje, můžete dělat z domova, takzvaný home office. Nebo existují sdílené pracovní úvazky a tak dále. Takže to, pokud zaměstnavatel umožňuje, a spousta lidí tohleto prostě oceňuje, že když to pozice umožňuje, že nemusím trčet v kanceláři od 9 do 5, abych byl vidět, abych byla vidět, protože to zaměstnavatele chtějí a často i ti obrovští, velcí, protože chci taky říct, že čím větší firma, tím i více peněz na to budování PR a placení si PR osvícené, moderní, otevřené firmy, ale ne vždy platí, že co je psáno, je a priori dáno. Někdy to tak není. A že naopak třeba menší firmy, které gender, diverzita a flexibilní formy práce ty pojmy vůbec neznají, tak naopak, aniž by to tušili, jsou otevření a vycházíme vstříc s lidem, jak potřebují, tak prostě Petr potřebuje jezdit za maminkou v pátek, tak v pátek a dělá z domova, když si tu svoji práci udělá. Anička, fakturantka, potřebuje dělat 100 faktur, tak když je pondělí, úterý doma z domova, že má nemocné děti, udělá si faktury. A to je to, co vlastně ty firmy zatím moc neřeší. Takže ten work-life balance politiku se snažíme do těch firem nějakým způsobem i úřadů jako aplikovat. To znamená, že mapujeme prostřednictvím různých auditů a akčních plánů, o kterých potom budeme hovořit dále, tu situaci v té firmě nebo v té veřejné správě, kdy jim prostřednictvím různých auditů v uvozovkách vlezeme do střev a nějakým způsobem na základě různých interních, externích materiálů, rozhovorů, fokusu a tak dále se dozvídáme o té firmě. A potom je samozřejmě značka ideál, když my jako externí HRistky, a to je naše vlastně plus, že my za tu firmu dýcháme, že my když jdem k té firmě a ty jsi z nás firmou vybrala, tady jsme a teď jsme jenom tvé a jenom pro tebe děláme a jenom za tebe děláme, tak tu firmu důkladně poznáme a teprve potom můžeme navrhovat ideálně na míru ty věci. Čili s Janou taky, a není to obvyklé, máme vlastně filozofii, že chceme firmu důkladně poznat a chceme jí být užitečné, to znamená, aby firma nevyhodila XY peněz na soft skills, a se pak dozvíte z druhé strany, že zaměstnanci o to třeba nemají ani zájem, protože se firma nezeptá, o co máte zájem, protože nefungují motivační hodnotící pohovory, protože zaměstnanci a zaměstnankyně často říkají, se mnou už 2 roky nikdo tady nemluvil ve firmě, já neznám pořádně šéfa, ale asi jsou se mnou spokojeni, protože jednou za kvartál mi chodí bonus. Jo? Takže ta vnitrofiremní komunikace a ta firemní kultura je to, čemu se my s Janou hodně věnujeme a firmy velice silně až živelně, jak Jana použila dobře to slovo, mrhají tím potenciálem lidským. A to je i na základě předsudku. Proto vznikají ve firmách různých takzvané ty diverzitní programy, kdy spoustu firm, uvedu třeba Českou spořitelnou, obrovskou korporaci, si uvědomili, že spoustu žen v okamžiku, kdy odejde na mateřskou a rodičovskou dovolenou, že oni už s nimi nějakým způsobem třeba nekomunikují a nabírají nové lidi a zjistí, že potom ten nový člověk ale stojí za školení, další peníze, inzerce a vyjde je třeba na 170 tisíc za rok. Takže se vyplatí s těmi lidmi komunikovat, ať je to absolvent, ať je to člověk odcházející na dlouhodobou nemocenskou a chce se postupně nějak vrátit, ať to jsou ženy, matky na mateřské, rodičovské a tak dále. Čili my se snažíme ty firmy oprostit jako od těch předsudků, že i matky jsou v uvozovkách, ne jenom matky a nikoli v limit handicap, ale že to je benefit, že jsou ty ženy velice efektivní, loajální a patří mezi nejakčnější zaměstnankyně, protože vědí, že mají doma děti a nemají čas trajdat po chodbách a pít někde kafe od rána do večera, protože vědí, že teď si to potřebuju efektivně udělat a můžu jít dřív domů. Takže v těch lidech je obrovská síla. My se snažíme těm firmám vlastně na klíč potom napasovat ty jejich strategie, cíle, hovořit s něma a tak dále. A poskytujeme samozřejmě i čím dál více osobní konzultace, ať už coaching, mentoring, vedení personalistům a čím dál častěji ty individuální konzultace jsou důležité než jenom frontální, prostě skupinová výuka, kdy se zaměřujeme
na ty věci. A pak bych chtěla ještě říct, že velice užitečný je i mentoring přímo ve firmách. My se s Janou zaměřujeme na i budování mezigenerační solidarity, a sice mladí v uvozovkách a staří, protože kdy začíná mládí a kdy začíná stáří, na to se dělal průzkum, čím jsou mladší lidi, tak pro ně začíná stáří už v 35 letech, pro 18-20 leté lidi. Já se možná Kateřina mohla teďko tady zeptat, ano. Ten věkový průměr je podstatně nižší. Tak, kdy pro vás začíná stáří? A kdy končí mládí, každý to má nějak, kdy pro vás začíná stáří? Studenti už ví, kolik nám je, tak už se bojí už... říct. Ne, ale chceme říct, že je důležitý ten respekt, pokora a úcta i k těm starším zaměstnancům. A to taky je naší filozofii, že těm zaměstnavatelům se snažíme ukázat, že ve všech těch lidech je nějaký potenciál a je možné vysát, jakoby využít maximálně efektivně ten potenciál a tu přidanou hodnotu toho člověka, protože samozřejmě předsudky kolují nejenom o ženách, o matkách, ale kolují o lidech i 50+, ve smyslu ten má 50+, tak jednak už často personalisté, personalistky, mladí, starší, vidí, tady se hlásí osoba 50+, často předsudek, blik v hlavě, ten nebo ta už je stará, nedynamická, ta nebude umět s počítačem, ten nebude umět jazyky, ten bude brzdou společnosti. To jsou takové ty předsudky, ale už tam nevidí tu neoddiskutovatelnou zkušenost a praxi toho člověka, který ve svých 50 letech kam si došel, má za sebou 20-30 let práce někde, kde ani 10 vysokých škol nevyrovná tady tuhle tu zkušenost. Čili já doufám, že vy určitě chytnete příležitost zapače si ti mladší a budete rádi vzlížet, a pokud budete mít to štěstí, že budete ve firmách, kde vás můžou mentorovat jako starší lidé, kteří něčím prošli, tak je to určitě důležité, a naopak vy zase obohacujete potom starší lidi. Takže to je k tomu, k těm cílům, že se snažíme tvořit vůbec tu strategii, která nemůže začít. Tady je taková firma úplně někde, ale musí začít od toho semínka, že my jdeme s Janou až na tu dřeň, kdy tu firmu de facto nebo tu veřejnou správu detoxikujeme od předsudků a jdeme úplně až na dřeň. Znáte své lidi, jak je znáte, co víte, nevíte, protože na to se vážou pak různé věci, benefity a tak dále. Tak já ani nebudu doplňovat samozřejmě, ale jenom bych to asi vtáhla zase možná do toho obecného rámce. To znamená v obecné míře, vy když třeba půjdete ucházet se o místo, tak přesně jak řekla Kateřina, co vás bude zajímat? Za jak dlouho vás čeká to vrhnutí se na trh práce? Má to už někdo lidově řečeno za pár? S jakým očekáváním jdete? Co chcete? Jaký je ten cíl vaše? Jaká je ta vaše strategie? Máte to promyšleno? Takže v podstatě, jak funguje jednotkový člověk, tak funguje firma. To znamená, i jednotlivec, i firma musí mít ten cíl, tak jak řekla Kateřina. A to vy už jste tady taky trošku řekli jako cíl, ale nejenom ten ekonomický, ale je to to poslání, je to to, jak ta firma chce být vnímána hlavně těmi klienty, veřejností a tak dále. To všechno si můžete vyvtáhnout na tu vaši osobní značku, ten váš osobní cíl, jak chcete, aby vás ten zaměstnavatel vnímal, čeho chcete vůbec dosáhnout, jak chcete vůbec působit, jakou strategii k tomu zvolíte, abyste toho cíle dosáhli, jakých jednotlivých kroků, jaké sebeprezentace a tak dále. Potřeby a komunikace samozřejmě, a zase zpátky se to vrací k lidem. A tím jenom, jak firmy živelně mrhají lidmi, tak k těm, kdo tu tedy studují to HR, ale nejenom těm, i v podstatě dneska už marketáci, PRisti, všichni musí dokonale znát tu základy sociologie, znát skupiny, znát právě ty společenské stereotypy. Není to tedy jenom o ženách, jenom abych chtěla říct, že jak tu sedí i hodně pánů, není to tedy jenom o tom, že gender znamená zbavit předsudky, které jsou navaleny jenom na ženy, zejména teda ve smyslu toho mateřství, což je opravdu nejsilnější předsudek, který velmi výrazně koluje. Pak ženy, které už se matkami stávají, tak jednoznačně prezentují, že v podstatě zjišťují, že i forma, jakou mají být matkou, je velmi zase limituje v tom, jak dlouho mají být s dětmi doma, co na ně společnost očekává. Ale v podstatě dneska už jsou pod stereotypy i muži, a nejenom pod tím věkovým, že se tu o tom pořád vlastně bavíme, to jsou ty nejhlavnější. Věk tedy a to, že teda daleko více jsou zatíženy ženy a věková diskriminace. Nicméně
třeba ty flexi úvazky, o kterých mluvila Kateřina, už dneska jako i muži chtějí a vítají pro slaďování další vzdělávání, i pro slaďování muži práce a rodiny. Že už to není jenom téma žena, už se ukazuje, že muži 35+, což vás se tedy ještě moc netýká, tak nebudete mít tu osobní zkušenost, už prostě taky nechtějí být 12 hodin denně v práci s představou, že to je to nejefektivnější, co tomu zaměstnavateli mohou dát. O tom vlastně jsou taky flexi úvazky, o tom je naše práce, kdy prokazatelně existují studie, že jak myslíte, že jste nejefektivnější, jak dlouho jste nejefektivnější v rámci pracovního dne, kdy podáváte opravdu ten perfektní jako výkon? A jak dlouhý čas po pracovní, jaká je u nás obvyklá pracovní doba, nebo standardní? Takže my jako jednotky to tady říkáme otevřeně, jo, opravdu super efektivní jsem pro toho zaměstnavatele 3, no to už by asi ten zaměstnavatel nechtěl slyšet, 4, říká se 6, jo, že 6 hodin by byl ten nejoptimálnější pracovní úvazek, přičemž ten zaměstnanec by dále byl vázán nějakým sebevzděláváním, nějakou další povinností se občerstvovat z hlediska té pracovní své síly a tomu, co může dát zpátky tomu zaměstnavateli. Ale opravdu ta představa, jaká je u nás, že se pracuje 8,5 hodin a těch 8,5 hodiny, dobře 8,5 hodiny máte na oběd, že opravdu pracujete a odvádíte to maximum, tak už jste sami jako negovali. Představa 12 hodin pravidelného pracovního režimu denně, tak jak to, řekněme, ždímají některé firmy a vyžadují, no tak už logicky usoudíte, že ta pracovní efektivita je vlastně úplně mimo, no, to je úplně někde mimo realitu. A když už se bavíme o pracovní efektivitě, co to znamená v konečném důsledku pro zaměstnavatele? No ten jeho ekonomický profit. Jo, ten jeho ekonomický profit. Takže to je to, co my vlastně i říkáme v rámci genderu, odbourávat stereotypy, kterých je řada, jsou zatíženy, dopadají jak na organizaci, tak na jednotlivce, kdy jednotlivec se potom chová v intencích toho stereotypu, který na sobě cítí. A jednak jsou to ty nové způsoby vlastně práce s lidmi, z hlediska využívání flexi, úvazku, z hlediska úplně nové firemní kultury, vnitřní komunikace a tedy pro vás, pro budoucí, kdo to teda studujete HR zejména, je to opravdu to zaměření na toho jednotlivce, tak jak říkala Kateřina, protože jenom díky této nové, vlastně novému systému práce, vy jste schopni přinášet větší efekt i ekonomický profit pro tu firmu globálně. A potom si i řekneme, jak se to projevuje. Tak teď vše. Já ještě doplním, Janu, a to je mimochodem ani pořád můj slide, kde jsi mě měla doplnit. Aha. A pak budeš mít ještě svůj, takže aha, já se tak nepřesouvám. To jsem zase zapomněla, ale chci říct, ale jenom, tady nám paní hlídá určitě čas, ale jsme moc nepřetáhli. V pohodě, já chci jenom říct, jak Jana řekla, HR a takhle, a když tak jsme tady pro VŠM, pro komunikaci, tak také i pro marketing, protože já jsem marketingu se věnovala na všech možných pozicích, až po tu nejvyšší možnou pozici asi 14 let. A samozřejmě marketáci ví, je třeba se starat o brand, důkladně ho znát, důkladně znát produkt, placement, cílovou skupinu, konkurenci, tak ten osobní marketing, váš osobní, je úplně nejdůležitější. Čili pokud tady nemáte tento předmět, opět nabízíme vedle komunikace, protože vy jste ten nejdůležitější brand a produkt na trhu práce. A vy můžete teoreticky znát, jak prodám tady průpisku, co na koho zamířím a kdo je cílová skupina. Marketáci často říkají, všichni jsou nějaká cílová skupina, všichni všude všem, ale ten váš osobní produkt. Čili zamyslete se taky nad sebou, nad svojí osobností. Já jsem tady produkt na trhu práce a já jako marketák ho potřebuju prodat. Kdo je moje konkurence, kdo je moje cílová skupina, jaký zaměstnavatel, jaká firma, jaká veřejná správa, jaká je moje cena na trhu práce. Tady chci ještě říct, že tady se dělal průzkum kdysi na jednom portálu u 70 000 respondentů a respondentek a zjistilo se, že ženy si říkají v České republice o nižší nástupní plat v průměru až o 23% oproti mužům. Ženy mají obrovský sklon k sebediskriminaci a sebediskriminují se i v okamžiku potenciálního mateřství. Často ženy ani ještě nejsou matky, nemají partnera, nechtějí být ještě matky, ale často už dopředu díky předsudkům ani neskoušejí, ani nechtějí a tak dále. Čili ten osobní marketing, to vaše osobní PR je velice důležité a jako na tom je třeba hrozně pracovat, protože
těžce si budujete tu svoji osobní značku, ale lehce ji ztratíte. Lehce ty virtuální stopy, Facebook, nevhodné komentáře. Google si vás vždycky najde, vždycky. Je třeba cíleně si budovat a cíleně si budovat tu cestičku postupně. Tak, Jani, a dávám ti tvůj slide. Ano, děkuji, že mi dáváš opět můj slide. Ano. Já jsem nadechla, vydechla, ale jenom přesně vlastně Kateřina už prakticky popsala, co já jsem řekla, to je ten stereotyp. Jo. To je vlastně to nejhorší, co funguje ve společnosti, ten otisk toho stereotypu. To je ta sebediskriminace žen. No proč si žena řekne o 23% nižší plat než ve srovnání s mužem? Co myslíte? Nevěří si. A ona vlastně jako kdyby... Nemá to tak popsáno teoreticky, tak se o tom bavíme, ale ona jakoby ví, že vlastně má nevýhodu určitou na tom trhu práce a ona ji chce kompenzovat. Kompenzuje ji tím nižším platem. Jo? Takže tohle jsou přesně ty projevy těch stereotypů a zejména je to vlastně důležitá i ta osvěta u zaměstnavatelů pro HRisty, co znamenají stereotypy, jak dopadají na lidi, jak se profilují, protože pak je to taky o tom, že oni, často se nám stává, že v firmě řeknou, no my chceme do top managementu ženy. Další velký problém genderových stereotypů je, že čím výše po kariérním žebříčku stoupáme v rámci hierarchie firem, tak tam asi nacházíme, co myslíte? A jako méně ženy, žen, diskriminace. Jo, méně žen, říká se tomu skleněný strop. Jo, že prostě ženy mají stejné nadání, vzdělání jako muži, ale v podstatě bariéra, kdy jim to nikdo samozřejmě neřekne otevřeně, protože tu existuje něco jako antidiskriminační zákon a tak dále, že jo, už z ústavy není možná otevřená diskriminace, takže otevřeně vám to nikdo neřekne, vy jste žena, my vás tam nechceme, nebo jako vy jste muž s nějakým handicapem, my vás tam taky nechceme a tak dále. Tak to je vlastně velký problém a firmy často říkají, a my chceme do toho top managementu jako ty ženy a oni tam sami nechtějí. Oni tam prostě sami nejdou. A my jim říkáme ano, tak my si jdeme s těmi ženama promluvit a ty ženy pod tíhou stereotypu v podstatě řeknou, no my jsme ani nevěděli, že nás chtějí oslovit a my jsme si mysleli, že jako ženy nemáme šanci a tak dále. Takže i tady vlastně řada personalistů, řada manažerů zůstává u prvního plánu. Chceš, nechceš. Nebo se ani nezeptá, protože už předpokládá, že ta žena, když má doma malý dítě, tak chtít nebude, protože v České republice to nedá. Jo. Takže tohle je vlastně taky problém a mělo by se vlastně vzdělávat, a to my vzděláváme, personalisty, aby nezůstávali u prvního plánu, že jim někdo řekne ano, ne, ale aby šli do toho hlubinného poznání a do poznání v podstatě, které souvisí s genderem, s diverzitou, to znamená, jak se stereotypy otiskují do chování jednotlivce, aniž on si to přímo uvědomuje častokrát. Tak, posuneme se tedy dále. Nová doba žádá nový přístup a to je už něco, co už vlastně tady otvíráme, to je ten nový přístup z hlediska HR-u, tedy to znamená nemít představu, že nastoupím do firmy a budu jenom tak jako třídit ty životopisy, přijímat a propouštět a to je veškerá moje práce. Možná jednou za rok manažer se mě zeptá, proškolili jsme něco a velká část personalistů odpovídá, no tak něco proškolíme. No, ale teď vyptáhne nějakou nabídku, zoufalé lidi naženou na nějaké školení, tam oni jsou úplně zničený, protože neví vůbec, proč tam jsou, k čemu jim to bude a nikdy v životě to v té firmě neuplatní. Zpětná vazba je taková, prosím, milí HR, už nás na žádné školení neposílá, je to ztráta času. HR hrdě řekne, naši lidi jsou tak šikovní, že už další vzdělávání nepotřebují a kruh se uzavírá, firma postupem spirály jede dolů, protože začíná mít zaměstnance, kteří sice tohle řekli, ale za půl roku si řeknou, ta firma do nás nic neinvestuje, ona vůbec jako nechce náš růst, nikdo o nás nic neví, no tak pojedu na půl plynu. A to je běžný stav, kdy prostě dochází k postupnému vyhořování lidí ve firmách, pakliže o něj HR a manažeři v podstatě správně nepečují. A pečovat mnoho neumí. Jo? Nejsou vlastně zvyklí tou cestou té individuální práce s lidmi. Takže to, co i my v podstatě děláme, a dovedl nás k tomu ten gender, protože ten gender to byl spouštěč úplně jednoznačný, kdy prostě nám přišlo jasné, že jestliže tady fungují stereotypy plošné, které na začátku prokazatelně říkají, ano, tady jsou diskriminační prvky, o kterých všichni vlastně vědí. V podstatě vy to víte, vy jste to řekli, že ty matky a tak dále, že ty osoby 50+. Ale jak to, že s tím nikdo nic nedělá? My jako si myslíme, že nás osobně se to nedotkne, my přece tohle nemůžeme podepisovat. My musíme ukazovat, že tudy cesta nevede. Že opravdu, co je vlastně stereotyp? Co je stereotyp a co je předsudek?
když se tady pořád bavíme o stereotypech a my tedy říkáme, že stereotypy v tomhle kontextu nejsou dobré a nejsou užitečné pro nikoho. Jo, stereotyp v běžném životě bude nějaká rutina, jako že si ráno čistím zuby, už o tom ani nepřemýšlím. Ale když řeknu, že prostě stereotypně se dívá společnost na ženy a na muže a stereotypně se dívá na muže jako na pracovní sílu a na ženy jako na pracovní sílu, co si pod tím představíte? A co je na tom špatného, že se dívá stereotypně? A že do těch škatulek se ad hoc zařazují všichni. Jo? Jako všechny ženy, určité věkové kategorie, se o nich předpokládá mateřství. Jo? Naše generace má průšvih, generace našich matek věděla, že ve 30 už je vyřízená, ve 30 už skoro nikdo nerodil, jo? Když to trošku přeženu. My už máme průšvih, že u nás se to čeká od 20 do 45, to znamená celá pracovní kariéra už je v tomto kontextu hodně nadneseně řeknu v čudu. Ale ten stereotyp je vlastně špatný, protože on se na vás nedívá jako na jednotlivce. A na to, jakou vy osobně máte ambici, protože opravdu můžou být ženy, kterých ambice je rodina a je to v pořádku. Ale opravdu mohou být ženy, které to mají jasný a řeknou ne, nebo prostě já si to umím zařídit, umím skloubit a tak dále. Stejně tak, jako jak se dívá zaměstnavatel na muže? Dovedli byste popsat nějaký stereotyp? Vnímáte nějaký stereotyp kladený na muže? Přesně. Na muže třeba zaměstnavatel vlastně opačně klade ten předpoklad, taková jako hrozná dravost, hrozný jako tah na branku i směrem nahoru a vlastně extrémní časová flexibilita, což nejsou ty pozitivní flexi úvazky, ale což je ta extrémní časová flexibilita typu 12 hodin denně, každý den, ideálně sobota, neděle, být na mobilu a na zavolání, přiběhnout do kanceláře. Pánové, je to, co byste chtěli od života? Souhlasíte s tímto stereotypem? Kdyby vás zaměstnavatel, on vám to neřekne, ale on jako vnitřně to bude cítit a říkat si, no já vezmu tohohle kluka, ten vypadá šikovně a přesně si o něm myslím, že bude mít tyhle atributy. Na rozdíl od té holky, která stejně za 5 let prostě otěhotní a ta takový ambice mít nebude. Jste s tím ztotožnění, že takhle by si to představujete, průběh svojí kariéry? Tím vám nechci pokládat sugestivní otázky, jo? Ale je to o tom, že prostě objevili bychom další řadu teda těch stereotypů a vlastně ani muži, ani ženy s tím nejsou ztotožněni, přesto ten zaměstnavatel přes tohle je vlastně posuzuje. A to je vlastně to největší neštěstí, proti kterému je vlastně důležité neustále vystupovat a ukazovat, kde se to teda prakticky projevuje a že to není výhodné ani pro ženy, ani pro muže, ani pro celou společnost. A takže to je ta změna v práci s lidmi, ten fokus na ty jednotlivé lidi, odbourávání stereotypu. Udržování a obnova know-how, to už jsem trošku řekla, to znamená z hlediska vás jako osobních teda značek, dnes teď už to tady prolínáme i to téma, jednak firmy, jednak vy jako osobní značka, co bude udržování a obnova vašeho know-how? Vás jako značky, kdy Kateřina vám krásně řekla, že vlastně vy jste opravdu ty hrozně důležití a ve finále nemůžete vy říkat, trh práce mě nechce, protože jsem absolvent, mimo jiné absolventi a absolventky jsou také skupinou, jakou? Na trhu práce? Ohroženou, ano. Ale s tímhletím cejchem a s tím předpokladem tam nemůžete jít. Taky právě, a dostaneme se k tomu, mentoring, koučování, vzdělávání, soft skills, potkáváme ty vysokoškolsky vzdělané 25-leté lidi, kteří opravdu neumí promluvit na veřejnosti. Přijdou k pohovoru takto vyklepaní v mátohách a mají pocit, že když tam přeložili ten nádherný životopis, který někde z netu stáhli a rešeršovali a nějaký odborník řekl, ano, to tam pošli, takže na té jejich osobní sebeprezentaci až tak záležet nebude. A to je samozřejmě ta nejzásadnější chyba. Takže co bude udržování obnova vašeho know-how? Co myslíte? Sebezdokonalování, sebevzdělávání, které nekončí vysokou školou a které, tedy když tu my jsme jako v rámci genderu, by mělo probíhat i tou cestou odhalovat svoje osobní stereotypy, odhalovat svoje osobní vnitřní bariéry, které mě vlastně brzdí v rozjezdu. A udržování obnova know-how u firem klíčová a důležitá.
A to je nejenom vzdělávání a takové to vzdělávání, s kterými se setkáváme v praxi, stylem je potřeba nějaký štempel, tak tam někoho na ženu bez ohledu na to, co se tam bude dít a čím levnější, tím lepší. Ale je to o tom znát firmu. Opět jsme u toho, že nejdříve, abych tu firmu poznal, tak ta firma sama musí mít co? Nějaký ten cíl, tu strategii, vědět, proč tam ty lidi jsou, co od nich budu očekávat, ale nejenom teď, ale v horizontu roka, 2 let, 3 let, 5 let, kam ta firma se má vyvíjet, jaké kompetence já potřebuju do těch lidí dostat, jak s nimi potřebuju pracovat, tak to je ta udržování a obnova know-how. A tady je velká zase role personalistů i manažerů. Kdo z vás aspiruje na ty manažerské pozice, tak dneska manažer není tedy jenom o tom, že jako dohlíží, sedíš tu od 8 do 5, odškrtává prezenci, zaúkolovává, ale právě i dbá na ten rozvoj toho týmu a na udržování know-how toho týmu. A tak, jak ještě Kateřina říkala i o tom učení se staří a mladí, tak také staří. Často bývá ten stereotyp, takzvaně staří samozřejmě. A protože vlastně nálepka stáří je taky stereotyp nějaký, že? To prostě někdo nám někdy řekl, že určitý věk je prostě bráno stáří a od toho se to odvíjí. A zase se nedíváme na individualitu, jestli tento 50-letý a 60-letý je stejně aktivní nebo neaktivní jako jiný. Už to rovnou ten cejch má. Tak je to taky o tom, že ani vy nesmíte vstupovat s předsudkem, jako je, že ty starý, ty o tom nic neví. Taky se s tím ve firmách často setkáváme, což zase je o té diverzitě. To znamená, správně by ten tým měl být vždycky namíchán napříč věkovou strukturou, napříč pohlaví, napříč vzděláním. No? A proto varuji, kdo v sobě trošku má, ano, zdravé sebevědomí, ano, to jednoznačně podepisujem, ale takové to, no, od těchto starých struktur, já se tu nemám co učit a já jim ukážu ten čerstvý vítr do plachet. Tak to, na tohle řada firem dojela, protože vyměnila starý ansábl v uvozovkách, tedy starý ansábl, za nový čerstvý vítr, který ale vůbec neznal historii firmy, neznal, neměl kontakty, neměl vazby na zákazníky, neměl vazby na kulturu té firmy. A řada firem se vlastně díky tomu to úplně rozložila. Na základě toho neviditelného cosi, o čem se tu budeme bavit, zvoucí se firemní kultura, firemní komunikace, firemní identita, brand, který sice je navenek nějak manifestovan, ale který zejména musí cítit zaměstnanci vevnitř. Já bych ani přišla dál, jestli zlehka, protože je 6 hodin, tak, trošičku. Jestli Janu netřeba, doplňovat, a se zase taky nadechne čerstvého vzduchu. Všechno to tady Jana řekla, firemní kultura, k tomu se budeme bavit. Personální gender, diverzitní audity, které taky děláme a které v uvozovkách zaměstnavatel osvícený by jima měl projít, protože ten audit důkladně zanalyzuje, zmapuje tu stávající situaci, jak jsem na tom s lidma, kdo tam všechno tvoří tu skupinu těch zaměstnanců, zaměstnanky. Že s tím potom souvisí další věci. S tím souvisí to, jakou službu svému zaměstnanci, zaměstnankyni, která za mě dýchá, vydělává mi peníze, jak jim co nejefektivněji vyjdu vstříc. To znamená, často třeba se zaměřujeme na personální politiku v rámci auditu, na vůbec nějaký citlivý nábor zaměstnanců a zaměstnankyň, já to vezmu trošku už v kratším duchu zaměstnanců, zaměstnankyň, protože jaká vůbec je inzerce, protože každá šestá inzerce údajně obsahuje diskriminační prvek, ať už z hlediska věku, pohlaví, přijmeme muže, řidiče od 35 let věku do 35 let věku, přijmeme ženu, účetní, mladou, dynamickou, do call centra, čili už z těch fotek a z toho textu jasně vyplývá, že stará, byť ambiciozní a sebevědomá v uvozovkách žena 50+, se asi nepřihlásí, protože už se očekává, že chtějí mladou dynamickou sílu. Takže ten audit je taková hloubková sonda. A je to i pro toho zaměstnavatele, aby on potom samozřejmě uměl s těmi zaměstnanci, zaměstnankyněmi komunikovat a i benefity, které jim dává, protože samozřejmě každý zaměstnavatel většinou ještě dává nějaký benefit platu, tak aby ten benefit byl na míru, aby jsme se v auditech pak nedozvídali, že je tam třeba třetina žen samoživitelek a benefity jsou tam poukázky, když to zjednoduším, na solárium, na kosmetiku a do kadeřnictví, a dozvíte se z rozhovoru se zaměstnanci, zaměstnankyněmi, že o to nestojí, že by daleko raději chtěli třeba stravenky na maso. Čili ten audit je o tom, že je to taková ucelená, říká se tomu audit rovných příležitostí, dělá se personální audit nebo diverzitní audit.
My děláme s Janou takový globální, kdy se zaměřujeme opravdu na všechny směry, na to slaďování, work-life balance, na motivaci, hodnocení, jakým způsobem vy můžete se potom vyjádřit k zaměstnavateli, jak on se vyjadřuje k vám, protože ta komunikace je hrozně důležitá. Firmy často výborně komunikají navenek, protože mají výborné markeťáky a PR-isty, které produkují vysoké školy, ale to PR navenek je jedna věc, ale velice často se setkáváme s Janou s tím, že špatně komunikují dovnitř. Ta vnitrofiremní komunikace velice často hapruje a to je potom kámen úrazu pro ten další rozvoj. Že to bylo jenom k tomu a v krátkosti, protože už je po 6. hodině, kdyby bylo třeba dát prostor k dotazům, jenom tady k firemní kultuře, osobnímu brandu. Jana to tady řekla, proč se tím vůbec zabývat. Ten osobní brand, když se začnu s tím osobním brandem a dotknu se toho, co už jsem vám tady řekla, marketingu, to je co? To jste vlastně vy. To je, jak my říkáme, to, co si o vás lidé řeknou, když nejste v místnosti. Co po vás zbyde, když odejdete z místnosti. Co, jaká očekávání vzbuzuje vaše jméno, než do té místnosti přijdete. To je to vaše charisma, aura, to, co vyzařujete, jaký jste, jaké jste a tak dále. A je hrozně důležité na tom pracovat. Neustálým osobním rozvojem, který nikdy nekončí, nejde říct, mám vystudováno, skončil jsem a teď trhu práce, jsem tady. Ale ten osobní rozvoj, neustála flexibilní doba a tak dále, flexibilní doba, vůbec nemyslím pracovní, ale pružně se přizpůsobit, věcem chytat, neustále se vzdělávat je pro markeťáky, PR-isty, všechny vlastně de facto dneska důležitým a nezbytným, je nezbytným prvkem. Takže budovat si ten osobní brand, tu značku, pozor na ty virtuální stopy a tak dále. Jak si vůbec budovat tu osobní značku, to je zase potom na vás. Tak jak se prostě chováte, jací jste, to je všechno vaše chování, jednání, skutky, činy, jestli jste nebo nejste spolehliví, když to vztáhnu na to, že třeba se vydáte i drahou podnikání a jako markeťáci můžete mít špičkově propracovaný marketing, kontinuálně propojené letáky, brožury, vizitky, špičkový prostě Facebook, SEO, klíčová slova, všecko v tom, v tónu. V okamžiku, kdy to vaše osobní PR, ten brand je nekvalitní, tak je vám klasický kvalitní špičkový ostatní marketing k ničemu. Protože když se řekne gender consulting, je tam Jana Klamflová, Kateřina Kaňoková, když se řekne jakákoliv nějaká firma, je zatím vždycky nějaký člověk, nějací lidi. Jo, a to jste vlastně vy, čili se sebou neustále pracovat na sobě, jaké vzbuzuju já očekávání, jak vůbec působím na ty lidi. Víte, jak působíte na ty lidi, na firmy a víte, jak byste třeba chtěli působit? To jsou takové otázky, kdy pak si řeknete, no já působím asi tak a tak, ale chci vlastně působit úplně jinak. Takže ten osobní brand si pak tu cestu, říká se cesta je cíl, čili vlastně vy neustále někam jdete, ale máte zaměřený nějaký cíl a tím směrem jdete a tím směrem se snažíte nějakým způsobem profilovat. A zdravá firma, jak se pozná vlastně zdravá firma? Co si představíte pod pojmem zdravá firma? No, to by zdravá firma myslíme. Nejenom fyzicky, psychicky, duševně, pro nás zdravá firma je nejenom ta, která v uvozovkách, jak se říká, jedna má v kantýně bio sušenky a na parkovišti firemním vidíte, že má eko odpady a tak dále, ale firma, která je otevřená všem, pro které ten respekt, pokora, úcta, rovné příležitosti, diverzita jsou rovnou startovací čarou pro všechny a bez předsudků přímo k pohovoru kohokoliv a ne nepřímo, protože je studentka, protože je potenciální matka, protože to je muž 50+ a tak dále. Chceš mi ani něčím doplnit? Já myslím, že s tou osobní značkou a ta firemní kultura je velice důležitá. Tu firemní kulturu tvoří lidé, tvoří komunikace, čili my, když školíme gender, diverzitu, rovné příležitosti obecně, tak vždycky je nejlepší začít od vedení a od těch HRistů, protože HRisti jsou často ten filtr. Oni jsou ti, kteří prostě jsou v kontaktu s lidma, mají od vedení nějaké informace z boardu, takhle a takhle, tohle bychom si představili přímo, tohle a teď je to na nich,
A oni se snaží nějakým způsobem přijímat, takže se snažíme na ty HRisty apelovat, ať jednají bez předsudků a tak dále, aby prostě dali prostor a šance. Mimochodem v Německu už fungují dokonce takzvané ty slepé životopisy, kde lidi posílají do firm životopisy, je tam jenom kód, není tam pohlaví muž, žena, není tam věk, je tam kód, nejsou tam děti a tak dále. A jsou tam jenom zkušenosti, neoddiskutovatelná zkušenost a praxe a zaměstnavatel potom přizve na základě těch slepých životopisů k pohovoru ty lidi nebo ty osoby, jejich životopisy nejvíce zaujaly a teprve tam jsou překvapení, kdo vlastně všechno přijde. Nejčastější diskriminace na trhu práce z důvodu rodičovství, pohlaví a věku, čili si umíte představit, když třeba nějaká romská studentka, byť šikovná, akční, 30-letá, bezdětná, kam si se hlásí, tak je to žena, je to Romka a ještě je to potenciální matka, čili tam je diskriminace prostě na třetí. Takže to bylo vlastně smysl, co jsme vám tady s Janou chtěli říct. A i na osobním příkladu, nějak jsme si to nepřipravili, říkali jsme si, budeme se doplňovat, abyste si uvědomili, že jakoukoliv startovací čáru, kdekoliv, kde začnete, tak je velice nutná proaktivita, vaše komunikace, já se snažím, já se ptám, co navíc dáte vlastně té firmě, tomu trhu práce, protože konkurence je obrovská. V lednu loni byla rekordní nezaměstnanost, 630 tisíc nezaměstnaných lidí v České republice a asi 32 tisíc pracovních míst, takže v České republice přicházelo loni tohle dobou asi 17 uchazečů a uchazeček o práci na jednu pracovní pozici, čili konkurence je obrovská a je to navíc. Všechno začíná uvnitř vás a to bylo taky smyslem, co jsme vám tady chtěli říct. Takže, jestli chceš doplnit, ne, zakončit. Já myslím, že doplnit ne. Já myslím, že dáme prostor pro dotazy. Doufám, že budou hojné, že se nebudete tak stydit, jako když jsme se vás ptali na ty dotazy a měli jste možná pocit, že jste v těch školních lavicích. Samozřejmě, asi jak jste pochopili, téma HR, téma gender, téma osobní brand, téma soft skills, to je vlastně, ono je to jeden takový kotlík, je to jedna osobnost, kterou je třeba skřísit, nebo je to osobnost firmy, kterou se snažíme my křísit těmi novými přístupy, tak to je pro nás nevyčerpatelné, mohli bychom tu být od rána do rána a nebylo asi cílem tady úplně přednášet odborně, ale právě jsme to chtěli opravdu pojmout jako nějakou inspiraci a rozsét nějaké jiskřičky, byť tedy Kateřina vám ukázala, jak na tom trhu práce skoro nemáte šanci, ale samozřejmě to není pravda. Ne, to jenom je samozřejmě žert v rámci té statistiky, tak to vlastně vůbec nesmí být. My naopak nemáme nikdy rádi, když k nám přijdou lidi a řeknou, no, to nejde, to je ta diskriminace. Tak ano, my říkáme, ano, my víme, diskriminace ano, ale je potřeba proti tomu něco dělat a začít se vždycky musí u každého jednoho z vás. A teď dávám prostor tedy na vaše dotazy. Bombardujte nás, jsme tu pro vás. K jakémukoliv zacílení, o čem jsme se bavili, nebo i to, co vy osobně třeba řešíte v rámci svého. Když teda vezmeme potaz zdravou firmu, firma, víceméně, která se umí dobře prezentovat na venek, já to jako potenciální zaměstnanec budu brát tak, že byla by to firma, která by mi vyhovovala. Do firmy nastoupím, ale posléze zjistím, že to úplně není tomu tak, jak firma komunikuje ven. Jak k tomuhle tomu mám předejít? Je to víceméně vždycky sázka do loterie. Já jsem nepřišla na to, jak tomu víceméně předejít. Jestli má třeba nějakou radu. Máte už nějakou osobní zkušenost? Mám osobní zkušenost. A jak se to projevilo, když byste šla a myslela jste si, že je zdravá firma a zdravá nebyla? Ale zdravá firma to bylo tak, že nabízí flexibilitu, individuální přístup k lidem, nové technologie a tak podobně. Ale přijdete a teď se začnou objevovat ty věci, jakože nejsou peníze na žádné školení, technologie nový, no ty úplně, to bych teda polemizovala. Potom ano, flexibilita, ale dělejte 12 hodin denně a o tom můžeme dále pokračovat. A teď vlastně u té firmy ani nevím, kam směřuje, strategie žádná, což jako je docela frustrující pro ty zaměstnance, protože neví, kam má sám směřovat. Teď co?
Je, tak jste nám krásně nahrála, protože to je přesně to, o čem se tu bavíme. Jo? To je pro vás, až vy budete vstupovat do těch firm a jako manažeři, manažerky, jako HRisti vytvářet ty nové firmy, tak tedy kolegyně přesně řekla to, co my jsme tu říkali. Strategie, cíle, jako klíčové osy vůbec pro to, aby se vám lidi skoncentrovali a vůbec se poznali, co vlastně, kde je jejich role, místo a kam můžou směřovat nebo nesměřovat. A k tomu vašemu dotazu k té zdravé firmě. To je vlastně teď aktuální velký problém, protože to, co my jsme tu představili jako nové trendy, gender, diverzita, flexi a tak dále, tak on je to opravdu vnímán na trhu jako nový trend. Zejména je hodně zadotovány fondy Evropské unie a proto i řada zaměstnavatelů tohle vnímá, chápe. Ví, že ta nejmladší generace, která vstupuje na trh práce jako jste vy, právě plošně jsou ty studie, že máte očekávání flexi, to, co vy jste vyjmenovala, individuální přístup, odkaz na ten osobní rozvoj, kariéra jasně daná, při nástupu vědět, kam se mohu dostat v rámci té firmy, stojí mi ta firma za to. A firmy si tohle pochopily a začínají to propagovat jako to svoje externí PR vlastně. No. Dneska právě ty diverzita, gender, prostě flexi, work-life balance, to už je dneska součást veřejného PR firem. Bohužel, tady jak vy jste měla tu zkušenost, některé firmy to zneužijí a my v podstatě, to je jeden z těch argumentů pro firmy je, ano, je to trend, prokazatelný trend to je, protože to dělá dobré PR navenek, ale pomáhá vám to získat ty nejkvalitnější lidi z trhu práce a dobře s těmi lidmi pracovat, ale musíte to brát vážně, myslet to vážně a realizovat to opravdově. To znamená, jestliže HRista, který vlastně nemá představu, co je work-life balance, tak co si představuje, myslí si a myslí si, že work-life balance znamená, že plošně zavede možnost částečného úvazku a zároveň ví, že tam má zaměstnaneckou strukturu, která to vůbec nevyužije, tak to není work-life balance firma. To je prostě plácnutí do vody opatření, které nemá vůbec hlavu a patu. A naopak, když se deklarují opatřeními, které následně nefungují a neúčinkují. Takže samozřejmě na začátku je důležité se opravdu řádně vyptat, co znamená ten individuální přístup. Není to úplně ta rada, kdy vy to 100% vždycky poznáte, samozřejmě, že ne. Kdo vám to nebude chtít říct, neřekne, nebo vám vždycky ty růžové brýle prostě nasadí. Ale je to i o vás, prostě co znamená ten individuální přístup. Tady zase fungují zákony komunikace, jako moje domněnky nemusí být ztotožněny s tím, co pod individuálním přístupem si zrovna představuje ten zaměstnanec, nebo respektive zaměstnavatel. Jo. Takže tady je to i o té vaší asertivitě, co znamená flexi úvazky, co to je, co tím ten zaměstnavatel míní konkrétně, má to někde napsáno v nějakém kodexu, pídit se po takovýchto materiálech, a jestli existuje nějaký kodex zaměstnanecký, jestli existuje tedy, jestliže se prezentuje jako work-life balance, má to někde podchyceno, má někde rozepsáno, co přesně to obnáší, jestliže vám nabízí školení, jaká a kdy, v jaké frekvenci, budou vůbec pro vaši pozici možná, protože je to taky často o tom, že školení se nabízí od středního managementu výše a bohužel ten, nenapadá mě jediné ošklivé slovo, ale nemyslím to tak, ten plebs dole, tak ten už nic nedostane. Takže tohle jsou vlastně všechno dotazy, které by měly od vás směřovat a rešerše. Jo, rešerše v rámci i internetu a tak dále. To je taky jedna z cest, ale jako stoprocentní rozpoznatelnost samozřejmě nikdy nefunguje. A nefunguje i proto, že každý z vás do té firmy bude vstupovat s jiným očekáváním. Někomu zrovna to, že není vzděláván, bude ve finále vyhovovat a někomu právě naopak. Čili i v okamžiku, pardon, když se doplním jenom Janu, připravujete na pracovní pohovor kam si, tak samozřejmě důkladně zanalyzujete svoje potřeby a CVčko si uděláte tak, že víte jasně, co jak nabízíte, ale zároveň se i připravíte, že jasně si v hlavě ujasníte ty vaše hodnoty a priority ve smyslu tom, co chci, co já taky chci, co od té firmy očekávám. A v tom je i taky důležitá ta komunikace, jakým způsobem pěkně, asertivně, ve stylu respektovat a být respektován, se vyptám, já tady nabízím tohle a tohle, práce mě zajímá, zjistil jsem si o firmě tyhle a tyhle věci, tam musím říct, že se mi líbilo to a to, můžu se zeptat na to a na to a být připraven i otázky, co chci té firmě položit, co se chci jako pobavit. Jo? Někdy člověk, chápu, to vezme tak, že přesně externí PR, tak jsou zodpovědní, tam vleze do firmy, přijde a pak je realita jiná, takže je dobré si s tou firmou pohovořit i předtím. A to zase je u každého individuální, co očekáváte, co chcete. Potřebujete nutně hned teď tady, protože je to na Praze 5, protože tu bydlím, protože firma má dobrý brand a je mi jedno co.
nebo máte jiné hodnoty, chcete nebo jinou potřebu v tu chvíli. To je na každém vlastně z vás. Jo, tak vy jste si to sama jako trošku odpověděla, to, co řekla Kateřina. Když půjdete na pracovní pohovor, tak než vůbec na něj půjdete a než vůbec se začnete rozlížet po nějakém pracovním místě, opravdu doporučuji, jsme v té fázi osobního brandingu, namalujte si a napište si tu vaši osobní cestu. Jako kde je ten váš cíl z hlediska vaší kariéry? Co opravdu vlastně chcete? V myšlenkách se tak spousta věcí víří a míří a potom, když se opravdu ptáme, tak vlastně jako chci zkušenosti nebo chci peníze, vezmu něco a tak dále. Takže tam je důležité vlastně si zvážit, když budete mít cíl, kam se chcete dostat, rozfázovat ty kroky, že třeba na začátku potřebujete pracovní zkušenost a to je pro vás ta priorita. A zároveň u sebe víte, že jste třeba tak flexibilní, že za 2 roky jste schopná udělat veletoč a změnit toho zaměstnavatele, odejít s balíkem zkušeností a ty zkušenosti lépe a výhodněji na tom trhu práce prodat. Kdo u sobě už na začátku ví, že je extrémní introvert a že jeho snem je zakořenit ve firmě rodinné a jiné, nadnárodní a jiné, ale v té firmě vyrůst a růst a že jeho flexibilita je skoro na nule, že opravdu nebude mít to srdce po roce se zvednout a odejít, nebo opravdu si v tom nevěří, tak tam samozřejmě musí zvážit, vy jaké podmínky na začátku platové si ustanovíte, takové asi s velkou pravděpodobností, co myslíte? Vám zůstanou minimálně velmi dlouhou dobu, pakliže opravdu neprokážete velmi tvrdě a razantně tu svoji přidanou hodnotu a nepostradatelnost pro toho zaměstnavatele. Z logiky ekonomického fungování žádný zaměstnavatel nebo velmi málo zaměstnavatelů vám dá významně více, než o kolik vy si řeknete. Je to asi logické. Jo, tak jako jestliže vám někdo nabídne prodej výhodně šatu a řekne vám, hele, za 500, tak vy jste rádi, 500 výhodný nákup. V duchu si řeknete, dala bych i 1000, ale když řek 500, tak asi málo kdo z nás by řekl, hele, to není fair obchod, ty šaty jsou fakt za 1000. Já bych chtěla, pardon, jenom Janu doplnit, protože slečna se ještě ptala, jestli na prvním nebo druhém pohovoru. Základ je taky uvědomit si, že k druhému pohovoru nemusí dojít. Jo? A že v okamžiku, kdy jdu nabídnout trhu práce zaměstnavateli to, že máš to štěstí, že tady já přicházím zdravě, sebevědomě, samozřejmě se hlásíte na pozici, nevím, kdo, jaké máte praxi, zkušenosti, protože někdo studuje, přitom 5 let už stážuje někde ve firmě, což spousta studentů taky dělá a rádo, že jde do nějaké firmy zvučného jména, kde je schopno zadarmo stínovat. Prostě existuje spousta zaměstnavatelů a velkých renovovaných firm, kde vlastně ta praxe je možné postupně získávat. Ale i když jenom začínáte a jste absolventka, tak se určitě asi hned nebudete hlásit na pozici ředitelky třeba HR oddělení, ale začínáte kamsi. Čili dopředu si zanalyzujete, jaké platové rozmezí v té vaší oblasti se nabízí, kde v jiných firmách v době sociálních sítí, Facebooku a já nevím, LinkedInu a všech různých virtuálních skupin není problém zjistit, jaké podobné zaměření, pracovní pozice, jak je hodnocená v obdobných firmách třeba. A určitě, i když přijdu na ten první pohovor, výborně připravená s tím, že znám svoje silné stránky, vím přesně, co chci, práce mě zajímá, mám takovou zkušenost nebo takovou praxi, tak určitě tu otázku platu otevřít. V okamžiku, kdy ne, tak už je vidět, ta se neptá, ten se nezeptá, jo, už je to taky nesebevědomě. Přece jdu za práci, náleží nějaký plat, takže určitě mě zajímá, jaké platové ohodnocení tady je. Já bych to shrnula, prostě znát svou cenu, což taky je důležité, se taky ptáme, jako když třeba konzultujeme s absolventama a lijeme do nich to sebevědomí i v rámci koučování, prostě znáte svoji cenu. To je vlastně hrozně důležité. Jo. Takže tam, jak jsem říkala, zvážit strategie, cesta, cíl, čeho chci dosáhnout, co mi k tomu dobře poslouží, jestli je pro mě více peníze nebo zkušenost, jestli ta pozice vypadá tak zajímavě, že ty zkušenosti, ale už s ekonomickým vědomím, jsem pak schopná vzít a nikde jinde lépe prodat.
A samozřejmě podepisuju to, co řekla Kateřina, znát tu svoji cenu, vědět to minimální, pod co prostě nejdu, a optimum, které si chci vyžádat. Takže v podstatě tady asi moje rada by byla jít někde cestou středu, vědět to minimum, pod co prostě nikdy nepůjdete, ale to musíte vědět dopředu. Protože při tom pracovním pohovoru oni to na vás samozřejmě zkusí. Jo, líbíte se mi, jako super, vy natěšení, že vás berou, tak řeknou za 10. Jo, dobrý, beru. Jo? A vlastně jste si nespočítala, že za těch 10 jedete pod náklady, že se neuživíte, že prostě budete někde celý den a ani ty zkušenosti vám za to nestojí. Jo? Takže tohle je velmi důležité už v momentě, kdy vůbec jdete na nějaký pracovní pohovor, znát tu svoji minimální cenu, optimální cenu, a volila bych požadavek někde prostě v rámci prostředka. Jo? Ale s vědomím toho, že to, co si vyjednáte na začátku, tak s velkou pravděpodobností vám opravdu dají, a velkou dobu vám to prostě zůstane. Dobře, tak my vám dáme vizitku a pan ředitel nás kontaktuje. Jo, tohle to je úplně, a já teď omlouvám se. Klidně mluv, já tě doplním, jo, nevadí, když by něco. Se, jsem si vzala slovo. V klidu. Ale to je právě ta, myslím, největší bolest, kterou cítíme s Kateřinou, to je právě to plácání do vody, jako u firem. Že vlastně nemají ty jasné strategie a systémy. Z hlediska osobního brandingu vždycky je to i vaše osobní sebeřízení. A tam jenom v kurzech sebeřízení vždycky říkám, jak jste na tom vy se sebeřízením. Jak často hledáte klíče, které odhodíte kamsi, protože nemáte systém. Jak často hledáte skripta, jak často hledáte zápisky, které nejsou v jednom sešitu na předmět, ale po různých papírech, které vždycky se někde vysypou a před zkouškou se horečnatě hledají a schánějí. Jo. Tak to je právě o tom, a to je častý případ firem. Když budete startovat podnikání, hned na začátku si stanovte systémy nebo si nechte poradit, tak jako kdyby už jste byla potenciální velká firma. Protože za chodu už to nikdy nedáte dohromady, na to nikdy není čas. Jo, takže systém je nejdůležitější. No, a živelné rozrostení, velký problém, na který mnoho firm už prostě umřelo. Ale tady asi není jednoduchá rada. Já jsem chtěla Janu doplnit ve smyslu tom, že pokud i v hrozně šíleně, živelně rozrůstající se firmě je osvícená empatická asistentka HR, která si tohle všecko uvědomuje, hrozně všichni vyrostli a tak dále, tak proto je hrozně důležitý konkrétně teď v tomto případě teda naše, ale ten externí pohled na tu firmu, protože ta zatíženost tou vnitřní organizační slepotou, kdy firma roste a všichni tady tak nějak jsme a už nevidíme prostě ostatní věci, takže vy pokud jako stážujete, přijdete zvenčí zas trošičku, jako to vidíte jinak, to si myslím, že je přidaná hodnota i naše, proto takto externí HR do těch firm a veřejné správy nějakým způsobem i tlačíme a i čím dál víc je to žádané, protože ta firma pořád nemá čas, není čas ztrácet čas, ale jednou se musí jako zastavit. Pokud chce nastartovat, zrestartovat ty svoje myšlení, priority, lidský tam procesy ve firmě, firemní, komunikační a tak dále, tak je třeba se zastavit a projít nějakým tím auditem, analýzou a doporučeními, protože by to jinak byla cesta do pekel. A jenom takový to základní je vždycky poznat, kde stojím právě teď, jak firma, tak člověk, kde stojím právě teď, jaký jsou ty moje cíle a potřeby do budoucna a vlastně zavést teda nějaké nové procesy a struktury a zavést je ale tak, že komunikuji se všemi řádně, rychle a včas, což i vy, jak jste řekla přesně. A to je velmi typické, to, co řekla Kateřina, kdokoliv může cokoliv, tak to velmi platí teda i u HRistů, kdy dneska už každý bez vzdělání je HRista a tak přece všichni rozumíme lidem, no tak se nějak domluvíme jako lidi, že? A v podstatě lidi, kteří nemají povědomí o tom, jak fungují personální procesy, jak by se měly nastavit, tak začnou zkoušet,
jak by asi tak tu masu rozběhlou, ty ovečky sehnali do nějaké ohrady, o které vlastně neví, jak jí mají postavit, vlastně neví, jak má vypadat, ale tak asi by měla být ze dřeva. Jo. Takže to je... A že to tu firmu stojí zbytečně peníze, energie je další věc, zatím se de facto uzavírá ten kruh, že pro firmu jsou nejdůležitější lidé a to je skutečnost, ne žádné klišé, čili osvícená firma by měla vědět, že vy lidé jste nejdůležitější, čili mám zájem jednoho každého z vás poznat, vím vám maximálně vstříc, nějakým způsobem vás rozvinout směrem, kterým je potřeba, který i vy chcete, potenciál, nějaké kariérní prostě postupy, řády často ve firmách chybí. Často nám říkají, že nemůžu v rozhovorech, když jsem 2 roky ve firmě, a když se ptáme, znáte svoji další možnost profesní realizace, víte, kam se můžete ve firmě ubývat? Ne, nevím, já vůbec nevím, co můžu, co nemůžu, nemám představu. Máte tu nějakou talent akademii pro lidi, které chcete nějakým způsobem někam třeba směřovat, nebo lidi mají zájem, nevíme. Čili je to všechno opravdu o lidech a ty firmy si musí uvědomit, že se vyplatí investice do kvalitního HR a zprocesovat všechny ty věci, protože pak už jsou zaběhnuté systémy. A respekt, pokora, úcta, diverzita, pohled bez předsudků a tak dále. A ta firemní kultura a firemní komunikace se tím mnohem více zlepší. A lidé, pokud jsou spokojeni, protože se často ptáme ve firmách, co vás motivuje být v té firmě, tak to nejsou vždycky finance. Mě motivuje pochvala, že mi vůbec poděkuje zaměstnavatel, firma, veřejná správa, organizace, že mi poděkuje za tu moji práci, já si vážím toho, co děláš. To často chybí a lidé tohle berou jako velice silnou motivaci, vedle samozřejmě potom finančního. A co vás naopak demotivuje? Mě demotivuje ten nezájem, ten binec tady ve firmě, to, že nevím, co můžu, kam můžu, nemůžu, že se mnou nikdo nekomunikuje, že mě nikdo nehodnotí. Čili o tom všem to je. Ideální by taky bylo, já si myslím, že nějak vystupuju, taky i s lidmi, kterým třeba věříte, máte i kamarády nějaké dobré, přátelé, přítelkyně a tak dále, si i udělat takové, jakoby takové diskuzní fórum, meeting, briefing, brainstorming, takový rychlý jako brainstorming o tom, že pojďme se teď tady navzájem udělat takový prostě, jak mě vidíš. Jak na tebe působím. A to je důležité a to děkuju tady za tenhle ten oslý můstek, protože to souvisí i s tou přípravou vůbec, že píšu životopis, tak když s ženami a s muži různě vedeme ty kolečka, jak se vidíte, jaké máte silné stránky, tak když se navzájem ti lidi tam znají delší dobu, tak řeknu, jak to, že ty jsi řekla, jenom, že jsi silná v komunikaci a v organizaci, já tě znám 5-10 let a vím, že jsi prostě spolehlivá, empatická, vždycky mi pomůžeš, jako optimistická, pozitivní přístup, proč jsi to jako neřekla, nenapsala, jo? Aby to třeba taky víte, ale tak nějak jako tomu nepřikládáte důraz, čili je dobré jakoby to konzultovat i s těma lidma. A pak jak chci působit? Já působím na tebe na foukaně nebo působím na tebe nějak nepřístupně, já bych chtěla působit profesionálně, odborně, že prostě chtěla bych být tady jako profík maximální, který udělá to a to a na tom potom pracovat. A jenom k tomuhle ještě řeknu takovou pomůcku. Vydefinujte si takový, že já si myslím, že nějak, tak co je to vaše myšlení, jak přesně teda víte nebo si myslíte, že fungujete a potom nezůstávat u toho prvního plánu. To, co řekla Kateřina, většina z vás asi řekne, no chci být profesionál, ale jako co to znamená? Profesionál to je jenom takový jako slovo, všichni jsme profesionálové, jako všichni děláme dobrou práci a tak dále. Jo, dobrá práce, budu dělat dobře. Co to je dělat dobře? Jo, co to je být profesionálem? Co pro vás to konkrétně znamená? Co vy si konkrétně představíte pod pojmem profesionál, profesionálka, jaké bude mít charakteristiky, vlastnosti? Pak je to ta otázka, mám je já? Jestli je nemám, co s tím udělám? Jo. Takže často také lidé zůstávají těch prvotních klišé i u těch pracovních pohovorů. Jo, jsem flexibilní. Co to je, jako, že je flexibilní? Jo, že opravdu je ochotná dělat 12 hodin denně, celý rok? Slíbí to té firmě? Jestliže to slíbí, tak se pak nemůže divit, že to ta firma po ní chce. Jo. Takže to je ještě další vlastně z cest. Při tom osobním brandingu ten pohled zvenčí, pohled můj jasně vydefinovaný a nezůstávat u těch prvních plánů. Máme rádi jenom takový to odtrhnout si. Jsem komunikativní, ale když bychom vás vytáhli sem, budete sem prezentovat, je to komunikativní, nebo jsem komunikativní jenom s přátelama ze základní školy. Jo.
Takže tohle je taky velmi důležité, mít tu kritiku sám nad sebou. Eventuálně zde fakt nastupují ty role těch koučů a tak dále, kteří jako ty externisti vám řeknou, co a jak. A to sebevědomí vaše je pěkná věc, ale to sebevědomí je jako hrát z písku, pokud nemáte to sebeuvědomění i tu sebereflexi. Tu schopnost jasně říct, ano, znám se důkladně, taková maková jsem, takový makový jsem, ale naopak vím, kde mám slabé stránky, nemůžu pracovat rukama, protože nemůžu tamhle líčit, tamhle malovat, tamhle kreslit, to se mi nedaří. Tohle se mi nedaří, jsem spíš introvert, tak bych se asi neměla hlásit na pozici, kde budu moderovat plesy a tak dále, jestli mi rozumíte, jo. Čili ta sebereflexe, to sebeuvědomění si svých i slabých stránek a silných a ty osobní SWOT analýzy určitě v rámci VŠM si děláte na přednáškách, pokud ne, opět nabízíme ty možnosti a varianty, ten osobní kompas, tu osobní SWOT analýzu, jaké já mám silné stránky, jaké slabé příležitosti, hrozby a tak dále. Zejména je to tady, jsou to ty externí konzultace. Takže většinou vcházíme do firem, které nás podpatají na audit z různých důvodů. Velmi často tady musím říct, že z těch imidžových důvodů, že si tak řeknou, genderový audit by byla dobrá, pěkná věc, vlastně ani neví, co od toho očekávat a teprve potom jako zírají, co všechno se tam úžasného dozvěděli. A na to konto najednou zjistí, že asi ta jejich práce nebyla tak efektivní, jak si do té doby mysleli. Jenom to chci říct, že to není o tom, že my jsme tak úžasné a skvělé a všichni personalisté jsou tak uzavření, že neví. Ale je to opravdu o té provozní slepotě, o tom určitě se učíte, o tom jste slyšeli. Prostě i každý z vás prostě nevidí i sám na sebe. Jo? Všichni žijeme v nějaké krabici, něco si o sobě myslíme, ale to naše myšlení vůbec nemusí odpovídat té realitě. Notabene ve firmě, jestliže tam budete pracovat 5 let, tak už vlastně nevidíte ty nedostatky. Jo? Často ty firmy, ono to nějak funguje. Někde to drhne sice, ale vlastně jako nevíme kde. A když do toho šťourneme, co se stane? Nemají ten strategický přesah a kompetence vlastně, jak to všechno nastavit. Jo? Takže my tady vlastně vcházíme, že odbouráváme tu provozní slepotu, ukazujeme teda ty nové věci a způsoby, přesvědčujeme, že dá se i jinak pracovat se zaměstnanci a zaměstnankyněmi, protože opravdu tady je ten masivní trend ještě z minula, to znamená ty 8,5-hodinové pracovní úvazky minimálně, takový ten prezentismus, hlavně, že tě tu vidím, je mi jedno, jestli pracuješ rychle nebo pomalu. To jsou drastické problémy, které třeba zaměstnanci velmi vycítí a určitě i v rámci stáží máte tu zkušenost, že vy jste schopni určité pemzum práce udělat za 5 hodin, protože jste šikovní, protože prostě opravdu sedíte a nikde jako nefacebookujete a nekecáte a neSMSkujete. No ale kolegyně prostě nebo kolega leháro nohy nahoře, mezi tím, co vy jste pracovali, tak už má 10. cigárko a potom tam zůstane přes čas, aby ukázal, jak je nepostradatelný. Jo. Tak a tohle to samozřejmě jako je přesně součást personalistiky firemní kultury, kdy ty zaměstnanci to začnou asimilovat. A to je provozní slepota, kdy najednou z perfektních týmů se postupem času stávají ty průměrné až podprůměrné, přesně i díky, to je jenom střípek, díky takovýmhle věcem, které ty lidi vidí, které neřeší vedení, neřeší HR a nezasáhne. Jo, takže my vlastně vstupujeme do firm na základě poptávky, na základě auditu, vstupujeme do firm, které i začínají a už si uvědomili, že potřebují nastavit systém, že prostě nejsou všeználkové a nemají ten strategický rozsah. A vstupujeme i samozřejmě do firem, které najednou cítí, že ta jejich komunikace a výkon jde prostě strmě dolů. A sami vlastními zdroji to nejsou schopni nastartovat. A tady jenom říkáme, a to není zase nějaký jako náš PR a teďko tady prodej, ale ten vnitřní, v případě, že ta křivka jede dolů v rámci té firmy, tak ta vnitřní obroda už často není možná, protože ty zaměstnanci se prostě bojí. Každý zaměstnanec po určité době se začne bát o své místo a řekne si, no já když tady mému HRistce řeknu do očí, co si o ní myslím, tak budu první na seznamu odejitých. To prostě nejde. Jo? Takže my tam v podstatě vstupujeme externě pod kauzují mlčenlivosti a tak dále. A to naše know-how tedy je,
že se nám ty lidi dokáží otevřít, že my je dokážeme otevřít, že nám důvěřují a ví, že jsme tam pro ně a že možná někdo poprvé dokáže zmapovat to, co oni si opravdu myslí a přenést to do nějaké potom smysluplné prezentace pro vedení a do nějakých smysluplných procesů, které to očistí. Takže to jsou vlastně ty formy té spolupráce. Poptávka na základě nějakých dalších zkušeností, často přes banální školení, často oni pochopí, že bychom mohli být pro ně vlastně užiteční i jinak. A nebo jsou to i firmy, které prostě si vyhodnotili, že HR ve smyslu ne, že jim počítáme mzdy, ale že právě pečujeme o firemní kulturu, pečujeme o zaměstnance, známe je a dáváme jim systémy vzdělávací, motivační, zpětná vazba, benefitní systém a tak dále, že je pro ně levnější, než kdyby jim tam seděl ten HRista na plný pracovní úvazek, kterého musí platit, v případě nemocenské, dovolené, benefity a tak dále. Takže už pro střední, malou střední firmu je dneska už jednoznačně levnější outsourcovat si kvalitního HRistu externího, nežli tam v podstatě třeba jakoby ekonomicky platit toho svého vlastního. Ale samozřejmě HR více než co jiného je vždycky o důvěře. Takže tady vždycky musí být 100% důvěra a pojmutí té důvěry. My i v rámci těch auditů jenom doplním v jedné větě, respektive hrabalovským souvětí, protože do jedné věty se to asi nevejde, ale jenom doplním Janu, že ty citlivé informace, kterou tou naší citlivou optikou my zjišťujeme v rámci těch auditů, kdy napříč prostě věkovou kategorii všech lidí a od v uvozovkách vrátného až po nejvyšší vedení ty lidi nějakým způsobem zpovídáme individuálně, určitý procent, většinou třeba 10-15% zaměstnanců, zaměstnankyň v té firmě, přes toho už vyplývá jednoznačně nějaká hluboká sonda, kdy my zmapujeme různé ty interní, externí materiály, zmapujeme nebo děláme rozhovory s těmi lidmi a děláme focus groupy, kdy tam sedí muži, ženy, různé věkové kategorie z výroby, z administrativy, šéfové a nahazujeme různá témata a ti lidé se k tomu vyjadřují, tak potom z toho píšeme jakou závěrečnou zprávu, který je v uvozovkách ideální takový manuál potom pro eventuálně HRisty, personalisty ve firmě, pakliže je mají, pakliže ne, tak pro to vedení generální ředitele, generální ředitelky moc ne, protože v nejvyšším vedení jenom 4% žen v České republice. Ale je to takový manuál, kdy ten náš audit není jako kritika. Tam je jenom konstatování skutečnosti, je to analýza, zmapování toho a pak jsou tam doporučení, ty příklady různé dobré praxe, doporučení, co by šlo, jak by šlo a ti personalisté, kterým na tom záleží a to vedení potom s tím manuálem jasným, úderným, stručným, nikoli v nějakou biblii nic neříkající se tím řídí a ty doporučení různě implementují, protože jak je všechno o lidech. Tak v okamžiku, kdy ve firmě je osvícený generální ředitel, ředitelka, osvícení personalisté, HRisté, všechno fungují a často říkají, my nepotřebujeme tady žádnou nějakou směrnici, žádný nějaký manuál, tak my to nevíme, protože u nás to tak funguje. Ale potom říkáme ano, ale pak se stane, že člověk odejde z firmy nebo je odejít z firmy, žádné takové nějaké směrnice nebo nějaké uchopení, nějaká vize a komunikace jasná nefunguje a přijde někdo jiný a ten někdo jiný, jak jsme každý jiný, už to tak nebere a už zase jde jiným směrem, takže proto je dobré i nějakým způsobem etablovat a jasně i vymezit tady tyhle ty věci i v psané formě jednoduše, úderně ve stylu Steve Jobse, co nejméně zjednodušovat, ale jasně dát takové jako návody a doporučení, aby když někdo odejde a někdo nový přijde, tak aby se mohl řídit v té zaběhnuté praxi. Ještě někdo na nás vystřelíte nějaký dotaz, rádi vám odpovíme. Jestli ne, tak vám poděkujeme, že jste se zúčastnili. Věřím, že tak jako říkáme v lektorské praxi, nikdy nepojmete všechno, co bylo řečeno, ale naším cílem vždy je předat nějakou pozitivní energii, nějakou jednu jiskřičku, jedna myšlenka, kdyby uvízla, tak to už je úspěch, který vy si vezmete a začnete s tím nějak do svého života pracovat, ale vždycky je důležité, vtáhněte to do těch svých životů, řiďte se tím, nějak se piťte po dalších informacích, protože to je to cenné, co prostě vám jakékoliv vzdělání, jakékoliv setkání může dát. Jinak samozřejmě www.genderconsulting.cz, kdyby vás cokoliv napadlo, tak myslím, že ještě můžeme zaručit nějakou 24-hodinovou hotlinku. Hmm. Takže kdyby během dneška vás ještě něco napadlo a styděli jste se to tady říct, tak když tak napište a kdykoliv si budete myslet, že vám můžeme být užiteční i v rámci našich služeb,
tak se na nás taky obraťte. A přejeme vám mnoho úspěchů při vašem studiu a při uplatnění se na trhu práce a věříme, že už ode dneška budete vymývat i vy sami osobně stereotypy a šířit osvětu minimální dále. Děkujeme. Já bych chtěla Janu doplnit, řekla úplně všechno, moc nás těšilo, že jsme měli tu možnost, tu čest tady přednášet, moc se nám tady líbilo a držíme vám palce na všech frontách, ať na tom trhu práce najdete to své místo a hlavně ať jste spokojení, protože to je ten, když jste úspěšní na pracovním trhu, není často jenom o penězích, vydělávám tolik a tolik, ale ta vaše spokojenost, to, že žijete životy, jaké chcete, takže ať se vám daří a děkujeme. Děkujeme.